Takže, co jsem měl za quest? Podle všeho se mám reportnout za Savosem Arenem, protože jsem zjistil lokaci Eye of Magnus, ne, Staff of Magnus, a ten by měl být v Labyrinthianu, je to tak? Količo, Winterhall, odemknu to. Střelec, má smysl kupovat procesor Skylake? Vyplatí počkat na Kaby Lake? Kaby Lake socket? Kaby Lake není socket, Kaby Lake bude do stejného socketu jako Skylake. Vzhledem k tomu, že to má vyjít přibližně za měsíc, tak klidně počkej. A, ale rozdíl výkonu tam bude zanedbatelný, to bude asi 5%. Nějaká warda. Já vlastně já taky budu muset, já už jsem tak dlouho nehrál. Dva plameny. Budeme to muset. Takže, co se děje? Něco tam dělá Ancano. Takže kouzla na to. Hahaha. Uložit. No a počkat, tak se vnu. Mám pocit. Ne, vlastně to, ten problém to byl předtím až s tím Staff of Magnusem. Co to tady za věci? To jsem tady asi já dropnu. Ankano dělá nějaký bordel. Dvdž. Teďka to bouchlo. I need you on your feet. We're in trouble here. Já jsem v pohodě. Proč mi ona říká, že se mám já stoupnout, když já evidentně stojím a ona je takhle na zemi? To je divné. Ha. We can't stop him. I haven't seen Savo since the explosion. Takže containment musím udělat. Takže musím Chamedrafe, musím Savose Arena najít. Need a minute to catch my breath. Find Savos. Hele, to je ta moje partěčka. Mám najít Savose, jo? Ječko, pustit containment. Takže jdeme ho najít. Kde je tamhle venku, jo? Bývá venku? Já vím, že já už jsem tohleto... Hele, cože tady je a vypadá celkem mrtvé. Wow. Search Savos Aren. Počkat, proč nemůžu? Mačkám Ečko. Proč nic nedělá? Bude se ptát sedě. Archmage is dead? Hopla. Protect Town of Winterhold. No a pokud si dobře pamatuju, tak to je o tom. Čekaj, to mě furt zajímá. Proč ho nemůžu searchnout? Mačkám Ečko a nic se nedělá. Pokud si dobře pamatuju, tak to bylo o tom, že tady byly takový ty Magic Anomaly, tak jak se to jmenovalo? Jo, tamhle vidíte? Co se děje? Pojďte mi pomoct tady. Ale Petro byl taky. Takže všichni tam půjdeme a tam vidíte ty anomálie. Já určitě začnu tím, že kastnu toho Atronacha. Defeat creatures infesting Winterhall. No, tam jsou vidět. A tam nemůžu. Tak. A vidíte, kolik tady je, to je úplně hrozný. Posledně, když jsem to tady hrál... Joj. Cože, už mi zabili to Atronacha, ne, tamhle? Teď nic moc, tak jedem.
A šla mi magie. Problém. Takže, já jsem úplně, jak jsem dlouho nehrál, tak jsem úplně mimo. Ne, tak jsem to zmáčknul milém. Takže já chci. Healing se hodí, staminu nechci, já budu chtít hrozně moc magie. Furt mám toho Atronachta. Dnes netuším, jestli ho zranil nebo ne, předpokládám, že jo. Ha, jeden mrtvej, jo. Počkat, Ghostly Remains, jo, oh, Black Soul Gem a má v sobě Grand Soul. Jo, ale vypadá to, že už tam nemám Atronacha, takže si vyvolám další. Musím při tom umřít. Já vypotřebává to úplně. Hrozně moc magie. Další mrtvej, uložit. Tak, tylko zase chvilku počkám, než se mi dobije magie. Myslím si, že nebude žádný problém. No nebo nebudu čekat a vypiju lahvičky asi nějaký. Do prčic, zase jsem něco vypil. Magicka. Vzhledem k tomu, že jsem master alchymista, anomálie mají erez na magii, no, to nevadí. Ale mrtvá. Další mrtvá? Hele, Eola je skoro mrtvá. Takže prý jsou někde tamhle vzadu. Já jenom potřebuji, aby Eola úplně neumřela. Já vypadá to, že moc nezraním. Ale tenhle ten naštěstí vypadá, že tam je nějaký seknutý. Ty byla, ale fakt nezraním vůbec. Čekaj, vyvoláme vaši Atronacha. Nebo že bych na ně pustil elektriku, to by možná mohlo fungovat trošku líp, ne? Ale. Šla mi magie zase. Já vím, že když jsem to tady předtím hrál za toho bojovníka, tak jsem měl taky problém, že mi připadalo, že jsou celkem rezistentní. Pardon. Kde? Cože? Já nade mnou byl. A poslední je tamhle někde vzadu. Uložit. Cože? Odletěl? To je divný, ne? Ale už tam není? Cože? No dobře, tak vyšlo to. Tak, teďko zkusíme najít ty Soul Gemy, ale to asi výjimečně. Kam letí tenhle ten jak šílený? Nikam. Takže jeden bouchnul tady nahoře nad stromem, se mi zdálo, takže jeho remainy by mohly být někde tady. Nevidím, takže jeden ghostly remain, druhý ghostly remain. Tady jsou další. Jo, tyjo, takový Soul Gemy. Škoda, že mi to na ně s tím herním stylem. To myslím, že tady někde jeden umřel. A já si jedno, a ty Soul Gemy tak neřeším. Ale tady je. Snowberry nechci. Tohle chci. A. Common Soul Gem. Takže mám teďko Mirabelle reportnout, tohle to už jsem sebral. Já budu chtít doplňovat staminu.
Ale už tady není mrtvý Savos Aran. Wow. Takže... Ta takhle vypadala předtím tady? A já interval jsem zachránil. Dobře. Jedu do labirinta. Are you sure? The staff is there. No. That can't be a coincidence. Jaká náhoda. Savos než umřel, tak jí něco dá, nějaký náhrdelník nebo co. Přesně tak, completed containment, map updated, to je Labyrinthian a šel jsem stav v Magnus. Takže ječko, stav v Magnus, běž do Labyrinthianu, jdeme ven. No, Labyrinthian je tady, já mám ho objevený. Ideální. Namira, toho já jsem nějaký teďko šéfík, co? Disease, spiders, insects, slugs and other repulsive creatures. Namira je pán, jo, já myslím, že to je paní. A to je, to je pravda, vidíte to, tenhle ten oltář? To je ten oltář, kde jsme předtím snědli nějakýho toho prísta. Tak, pokud se nemýlím, tak by tady měly být trolové. To je jedna věc. Tím žádný nevidím. Ale tyjo, já bych... Hele, tamhle prétro někde. Já bych rád přečet tvůj nick, ale smejma čteč... Hele, tamhle další. Ale smejma čtecíma... Schopnost mám, by mi to trvalo hodně dlouho. Uteč. Typu, že bude asi na mráz celkem rezistentní. A sakračka se to bude. Uéj. Troll fat mrt. Hele, tam je další troll. Takovou potřeba vytvořit Atronacha. Cože, Eola mrtvá. Conjuration increase, teda. No, myslím, že oheň na něj bude nejlepší. Typuju totiž, že Frost Troll bude mít resist na Frost. Cože, on ho už zabil? Nějaká liška se do toho zapletla. Mrtvej. Tak tam je mrtvá liška a ty jsi tady. Tak to celkem vyšlo. Támhle nalevo nahoře. Jo, to je támhle. Celkem daleko. Tak jdeme stav v Magnus najít. Prej to má být támhle nahoře. Žádný trolové. Tady 5 goldů a tady je duch. Čau duchu. Savos Aran, zase na něj nemůžu mluvit. Tork v Labyrinthiana jsme vevnitř. Find the stuff of Magnus, ok. Takže začneme tímhle jako vždycky. Skeleton. Hmotnost, nosnost, jsem skoro plný. To jsem mohl vyřešit dřív, než jsem dal tohle. Tohle dropnu. A prostě nebudu sbírat vůbec žádný ty bone meal. To znamená, že na tohleto všechno kašlu, ty budou mít u sebe při nejlepším nějaký prsten. Hele, tam si...
Co je tohle? Resist cold? Nechci. Detect life? Počkej, to neznám. Tomb of detect life, Ečko. Tak a co to dělá? Mi řekněte detect life better restoration? Není. Detect life alteration. Nearby living creatures but not undead, machines or dead rare. Can be seen through walls. Okay. Keep talking like you're sure we'll find something useful here. Given the history of this place, it's more than likely there's still some amount of power here. Is there nějaká moc? Weapons, tomes of ancient knowledge, shattered or secrets themselves. Who knows what we can find? And what if there are things guarding this place? Against six college-trained mages? I think we'll be fine. Myslím, že to o TMDčka má být, tuším, že dneska v 10 hodin večer. Houbičky a... To je otázka, co, jestli budu sbírat houbičky. Co jo. Tady nic, tady páka, tady houbičky. Tady jaké houbičky. Oooo, nic se děje. Jsou to nějaký bubáci tady. Jo, tady je ten dragon, já už to pamatuju. A pěkně tam vyřeš. Posledně to bylo, že jo, tady nějaký ten drak, podle mě tam přijde a on mi to tam zavře. Ale posledně jsem to udělal právě takhle nějak podobně, že potom přišel drak. Ale já jsem byl tady zatím a on se na mě nemohl dostat, já jsem nějak ustříl, myslím. Už je mrtvý. Ne, počkej, já chci Atronacha Violeta. Mám ho vyvolej. Tak asi už tam půjdu, podíváme se na toho draka, protože tentokrát se rozhodně neaktivo. To vypadá celkem v pohodě. A už je mrtvý, je sakra, já se nehodně moc, ne? Podle mě půjde o to, přesvědčit, aby šel na Atro na cháne na mě. Já mám to v pohodě. Protože je celkem slabý. Ale Atro na cháne, jo, je tam. Skrátal dragon v pohodě. Cože? Doprčit, já jsem zmáčknul trojku, abych si to přepnul, i jsem zmáčknul myš, abych healoval. Ale nestihlo se to. Jeda, to je škoda. To jsem mohl udělat tak pěkně bez... Tak, vidíte tak? Takže value. Tady bude nějaký resist frost, to chci. A potom budu chtít nějaký healing. Potom budu chtít magicu. Mrtvej. Tam se mi zdá, že ještě kostlivec, ne?
Cože, to mi zase říkáš, že jsem ho netrefil. Naproto. Tak, oslip si budu mít bone meal, to je mi jedno, zajímá mě ten drak. Skeletal dragon, má jenom dragon bony, ale dobrý, že jich má fakt hodně. A ta moje paní je kde? To je tamhle zavřená vzadu. Doufám, že tady bude otvírátko. Jo, to je otvírátko. Pojď za mnou. Já jen pojď. Jdeš? Máme nový Atronacha. Jdeme dál. Ha. Tady nějaký oltář. Girduin, že prý už ho nezůstalo dostatek, aby se pro něj vrátili. Tak, tady nic není, tamhle dolů mám jít. Hele, Reed Edged Tablet. No, tohle jsou jenom takový lore. A jdeme. Dám, časových pásmů guláš, prý 10-11, no. Já za to nebudu koukat live, já se potom podívám na nějaký zhodnocení. To tam budou přece marketingový bláboli, mě jenom zajímá. Hele, truhla, mi to bylo jasný, aversion to shock. Gold, potion of magicka a minor magicka k tomu. Ne, jsem nechtěl, já jsem takový velký. Tak velký Atron. Vomes. Ha, tak ten je jasný, ten je tak jasný. Ha, ten byl tak jasný. Já se krásně nechtěl, Distractor. Máš něco? Máš bone meal, který bohužel neberu. Takže ten byl jasný, prý. Tam jsou houbičky, ty chci. Ha. Tma. Houbičky už jsem vybral. Tady je nějaká kniha. Speltum Flames, to už umím. Jo, jasně, a tady na to musím použít plameny. Cože? Fast Spirit? Co to bylo? Ghostly Remains? Nic. A na tohle to musím použít plameny, abych to otevřel. Jo, a potom je tam ještě něco podobného. Hele, tam se nějaký pryd. Potom je tam ještě něco podobného, kde to se namráz. A prevít mi vysál veškerou magii. Proč jdeš pryč? Pojď tam na Draugra. Já jsem to ani nestihl. Draugr, bone meal, circlet nechci. Chci za to tohle. Wow. Když jsem tady šel posledně, tak to bylo celkem napínavý, protože jsem neměl dost čípů, myslím. Když jsem hrál za ten můj standardní dual wieldovací charakter. Draugr White? To je nějaký už lepší, ne? Jo, mimochodem. Kde je Eola, mi řekněte? Jo, kde jsi? Posledně jsem ji viděl tady nahoře. Když šla sem, podle mě. Jo, kde jsi? Doufám, že někde neumřela, nebo něco. Kde?
Va, tak. Ten White nějaký taky není úplně. A spadnu, cože? On je totiž asi imunní na mráz, nebo něco takový. Když používáte ty ledový... Wow. Čka, tak já ti tam vyvolám. To ještě nám magii. Chceš to za Draugra, ty budeš nějaký obyčejný, ne? Vlastně, kam jdeš? Proč jdeš takhle nahoru, pojď dolů. Světýlka. Málo magie. Hele jo, tamhle je Eola. Takže, co je tady? Tady je tuším jenom odměnová oblast. Nic. Ha, to je pas. Past elektrická. A za ní prý něco je. Draugr mrtvý, ten nic stejně nebude mít. To pá dobře. Ani není zamčený nějaký gold k tomu. Takže tohle, bone meal, a bone meal nebudu brát, tady enchanter. Equilibrium to nevím ani co je, co to je za kouzlo. Co kouzla? Tohle, Equilibrium, co to dělá? Convert points of health into magicka. To je zajímavý. To je zajímavý, čeče. To znamená, že když budu někde ve vzdálenosti, tak jsem schopný vysávat svůj život. To je zajímavý, to si vezmu. A získávat tím víc magie. To je dobrý, to se mi líbí. Počkat, takže to dáme péčko, to si favoritnu Equilibrium Alteration. Ty budeš favorite, je to novice, to je zajímavý, jsem to ještě neviděl. A dáme to na sedmičku? Fast healing nebudu chtít, close wound dáme, to je jedno, ty dáme třeba na osmičku, Equilibrium bude na sedmičce. Tady se schválně podíváme, jenom jestli nemůže co disenchantnout. Ha, to celkem hodně. Savos Arens Amulet? Cože, kde jsem to sebral? Of smithing. Disenchant. Ano. Of wielding. Ty, one-handed, disenchant, ano. To je dobrý. Tak nějaký dám pryč. Major archery taky můžu dát pryč. Novice Ropes of Illusion taky nechci. Level up dobrý, minor distraction nedám, stamina nechci. A Savos Arens Amulet nevím, kde jsem sebral. Že by to jak umřel jsem to získal? Kde to je? To je ono. To má 50 a já zatím mám jaký? Já nemám nic nasazený ani? Já měl jsem tady Guldur Amulet Fragment, který dával 30, no to dá 50, to je lepší. Mám nějaký prsten, mám prsten of Minor Destruction. Dobrý.
leather boots furt používám. A level upnul jsem, takže uložit, level up. Se si furt mezu magie, myslím, že nemám problém s ničím jiným. No. Conjuration budu moc plně za chvilku přidat. Alchymy ještě nemůžu, ale tam jsem blízko 60. Takže to potom na, možná na to. Distraction, hele. Já tady distraction můžu dát tohleto, to je, že budu utíkat, jo. Asi nechci. Adept distraction? Mám nějaký adept distraction? Podle mě nemám žádný adeptní kouzla, ne? Snad ještě vůbec žádný. Je to je distraction, apprentice, novice, apprentice. To je prostě nejsou pořádný kouzla. No ale já ten perk zatím nechám. Tady je alchymie, ectoplasm, fire soul, jsou drahý věci. Fire soul, dead bell, bone meal, nechci. No a já si tady teoreticky můžu něco vyrobit. Fortify nechci, ale mám invisibilitu. Klidně můžu nějaký. A nebudu to dělat. Asi nebudu jako vyrábět nic, protože já u sebe nemám takový ty alchymistický věci. Nedala ti ho, jak stavala na zemi. Asi, jo, to je pravda, to je pravda. Já jsem si jenom myslel, že to je ten předmět, který jsem potom použil na odemknutí toho, těch dveří venku. Mně nenapadlo, že to je amulet, který s tím nemá úplně souvislost. Jo, to je, máš pravdu. Tak odkud jsem přišel, odsud jsem přišel, jasně, a tady jsem pak musel dolů. To je ono. Co to je líta? Takže chci si rozsvítit. Dále, chci vytvořit Atronacha. Tak jsem chtěl Nightshade získat, tak. Vidím někde, ale tam je nějaký buba. Cože, zase mi vysal magii, taková zrada. Ještě mě střílí navíc. Bych střílel do správnýho. Já nevím, jestli střílel do správnýho nebo ne. Protože tam je jedno je Draugr White a druhý je... Jseš Draugr... Tadle to je ten zlej. Je to tak nebo ne? Jo. Vypadá hrozně podobně všichni. 0,3 to váží. A má to nenulovou cenu. To je Death Bell. Předpokládám, že cílem je dojít úplně dolů. Teďko, co je tohleto? Nebo tady tu, ne, tady tu je to pokračuje, myslím. To znamená, že tady... Tady dole je podle mě... Wow, odměnová oblast. Už si, hele, slyším Nirnroot. Světlo, prosím. Vidím Nirnroot. Trolí lepka, to je na nic. Hele, tady to někam vede. Jo, to je tohleto. Tady tudy se pokračuje dál potom a vedou k tomu dvě cesty. Já jsem tady tu oblast hrál zatím jenom jednou v životě, takže proto se úplně neorientu. Takže co, takže teďko chci... Chci tady nahoru. Neviděl jsem tady kytku, neviděl. A tady tuším jsou, je zase souboj. Nevím, čekal jsem nechtěl, já jsem chtěl... Tohle to dvoj... Ty Draugr White. Cože, co to bylo? Jedna. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Tak, teďko bych si požádal... Cože to bylo? Ekovibrum je osmička. Cože? Je takhle, to je špatný, to je na sedmičce. Wow! Ty kráva, tak to bylo hodně brutálně rychlý. To rozhodně nesmím dual wieldovat.
dáme tam třeba jako... Nechci spadnout, tak... Není to ty truhla? Ne. Se světlo... Mrtvej tenhle... Ale prý přede mnou ještě jeden. A utáč. Dobrý. Steel ingot? Nechci. Smithing vůbec nepoužívám. A tady nic není. Tam urna, ale v ní možná může elektvar, tak všechno. To je tak jediná věc, co tam může být užitečná. Potřeboval bych to světýlko, co mám nad sebou, aby byla i nějaká mocnější varianta. Za prvé enhanced stamina. No, nechci. Ale Grand Soul Gem. Za prvé, aby cup bone meal. Aby to svítilo dál, za druhý, aby to vydrželo nekonečně dlouho. Salt pile, očkej, ten chci. Ještě něco, hele, tady je Death Bell, druhé. Cup, nic. Světýlko. Tady už jsme byli, tady jsme přišli zprava, půjdu sem. On si myslí, že jsem Aren. Ještě dál. Ha. Takže. Začneme tímhle. Open gate. Držíme tam. Wow. Tak hodně bouchlo. To zabil? Skoro. Takže tady je to trošku stísněný, ten má jenom bone meal, to mě nezajímá. A tamhle prej přijde ještě nějaký bubák. Unlock gate nově, jdeme unlockovat. Ha, tady nic není. Tady nic není, ne? Ha, je tady něco, a oni se tam mezi tím budou být, to je jedno. Od toho mám Magicka, je dobrý, God je dobrý, od toho mám ty vyvolávací věci, abych se nemusel všecko starat. Urna nic. Ha. Hele. To je Flamatron, co jsem vyvolal já. Tady zabili nějakýho skeletona, to vypadá. Takže přes tohle Draugra se nemůžu dostat. Vypadni. Houbičky. Další houbičky. Dále nic, takže. Vyvatronach dáme. Ha. Tady to vypadá jako slepá cesta, že mám jí takhle jdou. No vlastně, a to byla druhá varianta, kudy jsem mohl přijít. Voláme zase Atronacha. Vložíme a jdeme dál, takže... Troll. Typu, že tenhle ten troll si to moc nedá. Dobrý. Vidíme. Haha, alteration level. Čtyřka, tam si jen druhou. Soul Gem. Se bone meal. Houbičky. Tak troll fat. Tam jsem přetížený. Takže drop. Všechny ty bone meal asi dropnu. Nejtěžší, tohle to nedám, bone mealy ty teda dropnu.
Já mám strašně moc těchhle z těch, to je řekněme 5×0.3. Je to 15 dohromady, 15 kg to váží. No 15 těch jednotek, amuletov a katoš. Můžu to dropnout? Jo. To nepoužívám? Magicka regeneruje rychlejc. Aha. Ebony or drop. Iron fittings nedám, iron ore, nedám. Malachit ore, má to cenu, ale drop. Ale dobrý, to stačí. Moonstone ore, má to cenu, ale drop. O peníze mě nejde. Takže, jak to vypadá tady? Tamhle vidím někoho. Kam to můžu vyvolat? To vyval. Já se vyval správně. Uložit a jdem. Ale zase mi vysál magii. Zrada. Vzhledem k tomu, že to je mágovský quest, tak to dává smysl takovýhle zvláštní věci trošku. Cože? Takovej skill, to je obyčejný skeleton. To nemůže být obyčejný skeleton, vidíte, jak ho skoro nezraňu. Ale bude mít zase nějaký boumíl jenom, ne? Amuletov Talos. Vár, je to na nic. Bohužel. Tak, tady dole. Hele, ruda. Ha, několik rud. Gold, ha. Zase těžím to především kvůli tomu, že ti můžu levelovat smithing. A vedlejší efekt to má i ten. Že přece jenom zlato a stříbro používám na výrobu šperků, což mi taky trošku leveluje smithing a zároveň se to potom dá prodat asi dráž. Aspoň mám nějaký užitek z těch diamantů, drahokamů, co mám u se. Takže ty, Ešpajl má gold. Je, počkat, tak já mám teďko hodně váhy, co? Počkat, já můžu brát ty bone mealy. Tak, tady nic nevidím. Co je tady? Ale už si všiml, že nejsem arén. Tady tady můžu být takhle nahoře. Co je tady nahoře? Tam nám jedou zepředu nějak. Viděl jsem je... Wow, troll. Já bych potřeboval nějaký účinnější ty plameny, tohle to je úplně zoufalý. Že tam pořád nejsou adept, master a... nebo jak se to jmenuje? Prostě adept, master a expert kouzla, že jo? Já bych, že už jsem v celkem pokročilé fázi hry a nejmocnější věc, co mám... jsou apprentice, distraction. Zoufalý, že by to byl ještě jeden troll tak typu. Přesně tak. Vůbec neví, co má dělat. Troll má trollfed, v čestě jsou zlato a lockpicky a to je všecko. Není to nějaký human heart nebo něco takového? Houbičky. Houbičky. Máme bude pokračovat quest. No, mám takový pocit. Ještě tady předtím se zobrazovali. Já jsem to říkal. Nějaký ty nepřátelé.
Já ti dám. Asi nejde o to, v jaký se fázi, jaký se level, lepší brnění zbraně nachází s většinou levela. Jo, tak jsem to myslel. Já si myslím, že by třeba nebylo vůbec špatný, aby prostě člověk měl šanci, co je tohle, kde to jsem, měl šanci najít nějaký kouzlo, na který třeba ještě zdaleka nebude mít manu, aby ho mohl seslat. Ale aspoň, hele, ale aspoň se bude moct těšit na to, že až jednou bude mít manu, takže to bude hrozně mocný. Magical Poison, proč ne? Je to drahý. Hele, co to je, Wisp, anebo? Nebo Magic Anomálie. Wispy vypadaly jako že nic a najednou jsem skromkej, co to je? To je Wisp Core, no jo, Glowdust mi to dává. Teda uložit tank. Asi bych tam obnovil. Tronacha, Conjuration level up. Co je tohle? Wisp Mother půjde trefit. Ale Wispy podle mě netrefí. Uložit, jdeme dál. Tak kde Eola zase? Hele, tamhle Wisp Mother se mi zdá. Já jsem tak neschopnej. Ježišmarja, to je mocná. Skoro nezraněná. Kde pak je Eola? Eolo, kde seš? Tak, otázka je, mám já Firebolt? Mám. Protože já si myslím, že ten bude o něco lepší, protože ona podle mě bude spíš mrazivá. Ta její podstata. Ty, ona healuje, vidíte to? Vidíte to, jak strašně healuje? No asi nejdřív budu potřebovat udělat ty wispy. Počkat, Eolo, kde seš? Já tě fakt potřebuju tady, potřebuji větší damage output. Posledně jsem tě viděl nahoře u trola, myslím. No hele, pojď za mnou. Běž tam za mnou, pojď za mnou. Jdeš už? Pojď za mnou, pojď. Já už jde. Nějakým způsobem jste zapomněl. Jdeš? Proč se nejde? Já už jde. No já. Z nějakého důvodu jsem tam zapomněl. Tak Wisp Mother mírně zraněná. A to díky tomu mému Atronachovi. Jdeš? Tak, tamhle, tam je nepřítel, vyvolej prostě Atronacha a budeme jí zničit společně. Nevidíš toho nepřítel? Hele. Wisp Mother. Pouchl Wisp? Vypadá to, že jo. Jo, ale nemáme už Atronacha. Cože? Tři?
lengthy. To je světlo, za druhý vyhýlovat. Za třetí hanging moss chci, takže tady není nic. Ale z Wisp Mother by mohlo něco zůstat. Glowdusk a Wisp, cože? Co to bylo, nějaký Wisp Wrappings? A to vůbec neznám, eat. Ještě něco, co bych snad neznal, ale levo nahoře. Hele. Tady tohle neznám, Giant Lichen neznám. A jinak to znám všecko. Nebylo to špatný, když si zahraje Zaklínače. Zaklínače jsem nikdy nehrál a nevylučuju to, že se někdy zahraju, ale teďko to neplánuju. Asi tří budu hrát nějaký Pillars of Eternity. Že prej mě Aren měl Frostbite. Počkat. Jo, takhle, takže teď potřebovat Frostbite, anebo alternativa je tohle. Kde, počkej, prej tady jde Fire Spirit. Vyhýlovat. Kdo s kým bojuje? V Flamatronách? Co to bylo za blbost? Ghostly Rimmel? No, každopádně jsem to otevřel, to mi vyhovuje. Chci vyvolat Atronacha, ono je totiž, podle mě to funguje tak. A jo, takže tady bude odměna. Ale to nechci. Podle mě to funguje tak, že když zaútočíte na někým vyvolanou potvoru, tak ta potvora na vás začne útočit. To já fakt nesnáším na... Fakt nesnáším na Skyrimu, jak svět leveluje s váma. Ektoplazm? Hele, jo takhle, tady je nepřítel. Jsem si nevšiml. Já myslel, že tady mám jít jenom dolů. A ono ne. Ono se měl jít tady doprava. Uložit. Vyvolat Atronacha. Hele, tam je nějaký taky spektrální týpek. Řekněte mi zase, kde je Eola. Prosím. To je Restless Draugr, ale nějaký zvláštně vyvolaný. Dobry. To nechci, chci Restless Draugra, to seš ty. Ten nemá nic přes spektrální. Tak, kde pak je Eola? Doufám, že není mrtvá. Poslední jsem ji viděl tady. Jo, tady. Je to zapastěný tohle? Téměř jistě to bude zapastěný, co? Že... Mně se totiž zdá, že ten Atronach, na rozdíl ode mě,
umí nějaký ty... Nějaký ty mocnější kouzla. Kámoštěr. Že umí nějaký ten fireball nebo něco takovýho. Takže tady Draugr má Drain spell Iron Ingot, jsem vzal sice omylem, ale nevadí to. Soul Gem, tak, kudy se můžu dostat dál, tady musím někudy dolů. Takže prej tudy a tam si... Jde po mě. A další. A to je obyčejný Draugr. Mrtvej, tak. Ještě prosím dohýlovat. Ty máš taky nějaký bow, ty máš... Jo takhle, tady mají všichni tyhle ty Drain Spell věci. Nepočkej, tam to jde Drain Blood. Já jsem si myslel, že všichni mají ty Drain Spell věci, kvůli tomu, a protože já jsem mák a dá se předpokládat, že tady hraju především mákský charaktery, když to je ten College of Winterhold. Takže to ze mě bude vysávat... S kým to bylo? Manu, že si má potom nebudu moc bojovat kvůli tomu. Ještě jsem mrtvý. Šmrté. Světlo. Tady je všecko. Skeleton, beru ty, nic, nic, nic. Hele, troll mrtvý? OK. Tady nic, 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 nic. A tady mám jít tamhle. Tady dolů taky nemůžu jít uložit. Jdeme dál. Houbičky, tak. A to je další patro? Tribune, ty bláho, to je asi čtvrtý patro, ne? Close gate. Takže začneme tím, že tam vyvoláme troll. Pokračujeme tím, že pozbíráme všechny houbičky. Kam jsme to? Tamhle. A tamhle to je jako rozhodně protivník. Špatná kill kamera. A ještě. Dobrý. Omylem jsem sebral nějaký meč. Drop. No a už se nemůžu ty boumíry sbírat, už jsem zase na vrchol zatížení. Jak to plazmy chci. Boumíly nechci, takže teďko nechci zase nic a myslím, že tenhle ten spíš někam utekne, ten... To jsem podle mýho názoru nezabil. Dobrý. Nechci. Steadfast Ward, to mám už. Tamhle dole to vypadá, že už jsou nějaký mrtvoly? Vstanou z mrtvých nebo ne? Co to bylo? Jsem stoupil na nějakou past? Cože? Takže. Za prvé. Já zaprvé tam nějaký nepřítel. Solution of Extra Magica. Iron Ingot. Resist Magic. Jsem přetížený? Jo, takže co? Takže asi vypijeme Resist Magic. Ten tady asi nebude náhodou. Jenom budu muset zjistit, kde to je. Resist Frost, Resist Magic. 10%, no to je zbytečný úplně.
Míčko, co bych ještě mohl dropnout? Pod třeba můžu dropnout, to je nějaký omyl. Co tam exploduje? Cože, zase mě to one-shotovalo? To jako podle mě proto tam byla ta warda, že jo? Že mi to říká, teďko se nauč, jakým způsobem se použije wardy. Takže, kvéčko, mám to tady nebo ne? Steadfast ward nemám. Péčko. Battle restoration? Ne, tady ne. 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 Steadfast ward je to tady. Takže, pusť wardu. Teďko mi to zase manšutovalo. Ono mi to jakoby přerušilo, že jsem to měl zakástovat znovu. Takže znovu steadfast ward, teďko to uložím. A podle všeho, tamhle to jsou nějaký aktivátory pastí. A to mi vysává manu, chápu. Takže co já chci? Já chci toto aktivovat, chci tam přiběhnout a vyndat ty krystaly, podle mě. Cože? Možná to budu muset obejít nějak bokem. A já tam jsem nějaký nepřátelé a ty vypadá, že budou... To bude ono, no. Podle mě musím přijít takhle blíž. Co tam je za ty nepřátelé? Takže teďko uložit, aktivovat obě dvě. Já se nemůžu hejbát. Ne, to nechci. Počkat, kde to mám? Na osmičce to hýlování? Jo, to mě vyhýlovalo fakt pěkně. Tak, vůbec netuším, co se děje, ale jsem živej, to je dobrý. Takže teďko to uložím. A teďko podle mě budu chtít sebrat s jeden soužem. Jo, tady už to nějakým způsobem spadlo. Ještě jeden soužem je tady vzadu. Teď další soužem. A teďko tamhle vyvolám mýho Atronacha. No tak, tohle jsem úplně nepochopil, co se tady dělo, ale vypadá to, že jsem to aspoň vyhrál. Paní, můžeš mi vysvětlit, proč bojuješ pěstma? Tak tady prej můžu nahoru nějak. Pomoc, pomoc. A sakra, to je jo. Restless Browder. Uhně, ho dopálím. Tak, tady nahoru mám jít, anebo? Ne, tam to je jenom odměna. Takže tady čestá. V té je. Korunum ingot dokonce potřebuju. Scroll of Conjure Storm Atrona. Jako scrolly... Řekneme Storm, co? Scroll of Atrona. Scrolly jsou podle mě úplně na nic. Kromě toho, že ano, je to zatím jeden způsob, o kterém jsem zjistil, že tak je možný získat ještě mocnější kouzla, než jaký mi to normálně přiděluje. Salt Pile. Salt Pile chci, to je jediná věc, kterou chci. Jako co tady dělá Cabbage? Spider chci taky. Ale tam se truhla. Wheat chci taky. Co, tady je to plný nemrtváků. A prostě... Bleeding a já tam to stejně dropnu. Dropni všechny. Jirka Grešel, čau Jirko Grešle. Ale Hanging Moss. Harvest všechno.
Tak, jeden špál bůmíl, ta nechci. Ty nemáš ani nic. Ty máš tohle. Už. Tak, vyvolej novýho atronata. Hele. To je něco mrtvýho. Droger White, bone meal nechci. Tady je gold ore, jsem si říkal, že něco musí jít. To je všecko. Tady taky nic není. Tak si jdeme pokračovat. Zase vysátej jsem. Co jsem v flamatronách je tady? Uložit. Ale o nic nevidím napravo, nic nevidím. Ty, Orkish Dagger. Adept. Ty má první pokus. Paralýza, šok nějaký. Skeleton, nic. Great Sword of Scorching. Hele, váš do 4, to je zbytečně těžký. Jo, to je dobrý. A Ebony Shield, ty bláho, tak to je hodně dobrá oblast. Kdybych byl náhodou bojovník, tak tady určitě jsem schopný najít užiteční věci. Tak vyvoláme. Vy atronce tamhle. Nic jisté nevidím, co ještě si dáme světý oko. Už by tady někde mohla být. Hele, jo, už tady bude někde final souboj, Elko. Protože tady vidíte, že Find of Stuff of Magnus, že tam není takovej ten, taková ta značka dveří, že nemusím nikam vstupovat, zná bude to v této oblasti. Hej, to není to on už? Hele, a tam je dragon. Droger Deathlord. Mí fustro dá, jo. Co je to takhle? Jo, Deathlord mocnej. Deathlord mocnej. Už dvakrát uhnu. Destruction level up. Sakra, už si nevšimnu. Hele, to je nějak mě sraze. Tak musím utíct, musím vyvolat Atronacha. Je, já on jako na Eolu. Tohle je kopená Atronacha, protože ten ho bude prudit víc než já. Ti dám, Fusroda. Utéč, kudy. Já jsem okolo něj chtěl utíct, ale já jsem byl uprostřed dveří. Hele, čekaj, já jsem něco povedlo předtím. Někde jsem to nějak uložil, kde? Tamhle. Dobře, Fusroda. Ale to je dobrý, teďka je zpomalený. Počká, když už je zpomalený, tak já použiju tady nějakou magii. Seřadit podle magie. Minor magica, normální magica. Plentiful magica, by mohlo stačit. Utéč. A on je zase zmražený, já už to vidím, protože je zapchovo. Vej.
to je drahý. Tohle to asi teďko můžu. Protože jsem vypil celkem z lektvaru Ashpile. Ektoplazm, to byl ten zvláštní pes. A on měl Fusroda, co? To znamená, že nemám žádnou nápovědu, co by tady mohlo být tohoto. Já typu, že by tady mohl být mrazivý dech, ale vůbec netuším. To byl asi nějaký Become Eternal, ne? Time, slow time, hustý. Hustý, slow time, bude dobrý. Dvě věci? Jsem se naučil dvě slova? Cože? Chci zjistit hned. Péčko, shouty, times, ne, jenom jeden. Mám pět Dragon Soul. Já ty shouty bohužel, prostě nepoužívám. Kdybych se mohl vyzkoušet. Takže, a to stejně ještě nebylo všecko. To je podezřelý, to je hodně podezřelý tady. No, já jsem to říkal. Jo, a teďko mi vysál magie ještě. Cože, Atrona? Kde se byla to Atronacha? Draugr Scorch a Draugr White? Proč se tam ta Eola vždycky tak hrne? Uteč, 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 trojka, hiuj. Se nemůžu hýbat tak, že teďko to uložím, hopla, tady ještě. Ty jo, to není jednoduchý. Budu plně potřebovat dalšího Flamatronacha. Potřebuji toho, co vydrží dvojnásobek doby, jo. Proč mi to zase neskáče? Ten Draugr Scorch vůbec není jednoduchý. Hlavně nezabít Eolu, no. A řekl mi, že to se podaří. Abry. Takže, jeden mrtvej, bone meal beru. Jeden mrtvej, už nemám hmotnost na rozdávání. Uložit. Předtím oni tady něco dělali napravo, právě. Glowdust, Nightshade. Myslím, tam probíhá nějaká kacína. Silver Ingot, proč ne? Já potřebuji Flawless Rubí na stopátu. To je naprvé. Všichni půjdeme dohromady, to zní dobře. Všechno. Rozsvítím. A vyvoláme tam Atronacha. Já si to pamatuju, to bylo takový, jak tam jsou nějaký ty dva mágové, který ho jako drží, já pomyslím, ještě muset jeho. Já to je nějaký Dragon Priest, ne? Počkat, takže za prvé. Jsou dva. Poměl ty Death Belly vyřeším potom. Takže jo, musím zabít. Enthralled Wither. Jsou teda Atronachové, jsou moje nebo... Aha.
Jo, Ghostly Remains, to je dobrý. Hooded Black Mage Robes, to je furt na nic. Blacksmith Draw, to je taky na nic. Iron Dagger je úplně na nic, takže uložit. A tam nahoře ještě jeden. Já asi rozsvítím. Nahoru se chodí tady. Tady je ten druhý. A potom budu potřebovat Staff of Magnus získat z tamhle toho týpka. Joj! I to začalo healovat, ale ne to. Doč. Ale začne rovnou takhle. Jo, takhle on má asi imunitu na... No to, na mráz. To vypadá... Jo, já vím co, já už udělám elektriku. To bude... Už je mrtvej? Tak počkat. A to znamená, že tamhle dole teďko budu muset vyřídit tamhle toho týpka. Morokai. Už jsem mě všimnul, to vypadá, ale ještě na mě neútočí, jak to je dobrý. Doufám, to vypadá, že bug nějaký. Wow, už jsem mě všimnul. A vysál ze mě veškerou manu. Tak, mám tam to Atronacha? Mám. Jak to, že uhnul pravý? Demente, nehejbej se tak moc. Tak se na někam spadnu. Kudy se můžu dostat nahoru? A tam je Morokai. Jo, takže na něj taky budu chtít asi. Asi tohle? Že ho skoro nezabíjel? Takže poprosím lektvary. Healing ano. Úplně to vypadá, jako bych neměl magii, co? Mečka. Sedmička je takový to. Čekajka se třebu. Já to budu muset udělat přes ten healing. Proč to nezůstane seřazený tak, jak jsem to měl posledně? Mě by zajímalo, jak ho zabiju, jako. Kde? Ještě, že mám tu Eolu, jako, bez ní bych si to vůbec nedal. Čekat, vyrobíme Atronacha zase. Podle mě nejlepší bude tohle. Já prostě nezraním. Asi půjdu sem a trošku si to rozmyslím. Takže. Vypadá to, že ho zraňuju fakt málo. Jako budu schopný zabít? Co mám za kouzlo? To nechci. Bound Sword. Firebolt bych mohl zkusit místo Frostboltu. Fury, co je Fury? Ne. Jo, ale mohl bych udělat... Péčko. Highborn. Takže to aktivuju.
mi totiž mnohem rychleji regeneruje mana díky tomu Highbornu. Tak to chci využít, dokud to jde. Proč mě něco... Počkat. Co se děje? Já mám pocit, že nějaký Atronach na mě útočí totiž. Minor healing beru, další healing to už nepotřebuji. Regenerovat magii, no to chci taky. Kde jsem? Jsem ztracený. Uložit, to bylo celkem dobře. Tamhle můj Atronach, počkat, péčko. Firebolt chci dát. To fakt vypadá nějak zvláštně. Jo, takhle to je cizí Atronach. To znamená, že já chci vlát svý Atronacha. Potom chci... Tam je ještě jeden Atronach? Ale už se odvolal. Tak, teďko se chci vyhýlovat. A teďko chci... Cože tam dá ten Fireball, jo? Péčko, já už to dám na favorite. A dám to tady na devítku. Proč je to sakra seřazený? Cože, devítka nefunguje? Jenom do osmičky? Dobře, jak místo tohohle třeba. Jako kdo vymyslel, že to bude jenom do osmičky, když tak... Sakra. Tamhle, pořád ještě tam jede na tronách. Cizí. Ale sakra, jsem chtěl tohle. Přestaň se hejbat. Vás ten Morokaj totiž udál. Flame a tronách. To bylo. Ten asi bouchne? Nebouchne? Bouchnu, takže to byl asi nějaký místní Atrona. Slaughterfish? Slaughterfish skills beru. Tady by někde měl být mrtvý Atronach, ne? Ale to je truhla, tak přiboj si jen tak vylutu truhlu. Potion of Magicka dokonce potřebuju. To jsou barnikly. Tak, teďka bych chtěl tu osmičku vrátit. Kde Morokaj? Tam. Ale spadnu. Musím říct, že bych neměl nejmenší šanci bez té společnice. Jo, plameny ho zranil. Ještě by mě zajímalo, já totiž asi nemám zase toho Atronacha vyvolanýho. Uložit Atrona. A tamhle. A Moroka je tamhle, ale musím dát bacha, abych netrefil Eolu, což... Jo, což teďko půjde. To je úplně na nic, ty kouzla na dálku. Aspoň to vyskákat nejsem. Počkej, já si rozsvítím. Rozsvít. Potom Firebolt. Moroka už je skoro mrtvý. Prej někde tamhle? Co mi to ukazuje Staff of Magnus tamhle? Dítě má evidentně Morokaj. Který je... Spadnu dolů? Kdyby fakt? A ah, tamhle. Kurník šopa. Ještě nakonec...
padnul někam tak, že otázka je, mám Atronacha? Mám. Druhá otázka je, jak ho zabilo. Moroké. Třeba by se zastavil. By se zastavil někde, kde na něj budu moct. Třeba takhle. To je pravý. To podle mě nějaká warda, to co dělá teďka. Jo. Smyčku zpátky. Cože? Co je tamhle to? To je Storm Elemental, ne? Nebo Storm Atronach, nebo jak se to jmenuje tady. What? Cože Storm Atronach umí střílet na dálku? Jo, to je pravda, to umí i normální. Co chtěl to smyčku? Tamhle. A? Teď už. Hlavně netrefit EO. Prevítr. Prevítr. A taky bych toho Moroka rád zabil já, a ne aby to udělala Eola najednou, když... Takže zpátky tohle. Co? Trefit Moroka je... Ty jo. Uložit, péčko, ne ičko. Hýlací lektvary, naštěstí jich mám nekonečno. Healing. Stamina, nepotřebu. Osmička zpátky. Rokaj. Healing, healing. Jo, já tam totiž nemám podle mě Atronacha. Tak, ty ho běž vyřešit, třeba ho trefíš. Smyčka. No běž tam otočit. Tam je ten Storm Elemental. Jo, Moroka je mrtvý podle mě, a už je tamhle jenom Storm Elemental, nebo je tamhle i Moroka. Tamhle je Moroka. Cože, on se vyhýloval. Je možný, že jsem zabil Eol, ne, nezabil. To je jediná věc, co musím dát fakt bacha. To je fakt špatný, že on má víc životu, než nepředtím. Že ty společníci jsou vlastně nesmrtelní. Tak, jsem úplně trefil. Rozsvítíme si. Ještě by bylo celkem příjemný, kdyby se mi ten můj Atronach vyval někde. Někde tady. Tak, a teďka prostě nějak znič. Eola celkem mrtvá. A já jsem trefil Eolu, kurň. Je mrtvá? Je mrtvá nebo ne? V tom případě je všecko v pořádku. Je tam Flame Atronach, který ale není můj, to vypadá. Vyhýlovat mě. Dát Flame Atronacha, který bude můj. Ještě nemůžu, ještě nemůžu, ještě nemůžu, hlavně Moroka, ať nehýlo.
Jo, tamhle teda to naši spoluváče. Jo, trefil jsem ho. Všechno je mrtvé, všechno je mrtvé. Jo. Beru. Stuff of Magnus je těžké jak svině. A Moroka je Magicka Regenerate 100% faster. Ho. Tak schválně, co teďko nosím na hlavě? Mám Moroka je, to je jedna věc. 100% faster a šauty jsou mi jedno. A já mám Adept Hood, to je tohle. Moroka je 600. O 100% rychlejc, dáme to. Já předpokládám, že to stekuje, takže když mi něco říká 70% a něco mi dává 100%, dohromady to bude 170%, předpokládám. Takže, podle čeho řadíš věci pod čísla? Podle čeho? Hele, úplně náhodně. Už jsem od začátku jsem si něco zvyk. Na jedničce mám plameny, na dvojce mám Ice Spike, na trojce mám healování, na čtyřce mám Atronacha, na pětce je světýlko. Na šestce mám elektriku, na sedmičce tam mám jako nějaký nový věci, no, nějak tak to náhodně přiřazu. A to je ono, ne? Není jako splněný quest s tímto? Tak, to vypadá dobře. A nemám to světýlko, ne? Tak, a podle mě, tady na tom místě, kde on začínal, by ještě mohla být nějaká odměna, ne? Není. Ha? Ancient Nord Helma, Potion of Healing a nějaký granát. A hele, tady fakt nic není? Jo, takže já si jako potřebuji dostat tamhle dozadu. Myslel jsem tam, jak tam přijám číslo. Hele, když máš kvéčko, tak ti to otevře tenhle ten quick panel a potom najedeš na to, co chceš označit a zmáčkneš číslo na klávesnici. A tady je odměna. Čest. Jak to, že nejsem přetížený? Necklace of Recuperation, stamina. Boots of Muffling. Nechci. To chci, Hanging Moss chci. Tady není nic. Tady je další truhla skrytá. Ho. Beru. Open Iron Door. Savos Are. It was the only way to make sure that monster never escaped. Zase se mi omlouvá. I'll never let this happen again. I'll seal this whole place away. A jo, takhle. A celý to je uzamkne. Zapečetí. Světýlko. Všecko. Otevří tohle. Nalevo houbičky. To je důležitý. Napravo nic. Jako nějak asi můžu pryč. Co je tohle? Jenom zvláštně osvětlený. Jdem ven, tady. Nic. Truhla. Gold. Nic. Hele, jsi nějaký náhrdelník. Kde je Stormo? Já ho nevidím. I'm afraid I'll have to take that staff from you now. Onkana wants it kept safe. Oh, and he... Takže ještě nějaký souboj. Nothing personal. Jdi do prčic. You fool. You're dead. Jo, ten není slabý. Takže uložit. Cože, já jsem skoro mrtvej? Cože? Co to na sobě mám teďko? Healing, stamina nechci, healing, magicka. Co to je?
To bylo něco, co mi dalo během 3 sekund úplně veškerý damage, všechno, co jsem měl. Zajímavý, zajímavý. Takže přesně tak, Atronaši, běžte to tam vyřešit, ne? Ty jsi můj Atronach, no přesně tak, přesně tak. Běž to tam vyřešit, ježiš, tak já tě vyvolám znovu, no. Zase nějak nemám úplně životy plný, jak je to možný? To řazení je tak hrozný, proč to nezůstane seřazený tak, jak jsem to měl posledně? Abry a má Hooded Thalmor Robes, Distraction Spells, no to mám už lepší. Takže Ankano mě chce mrtvýho, jo. Kudy odsud? Cože? Světla. Není tady nějaká páka? Ne, tady je to prostě jenom slepý. Tady tu nemusím můžu ven. Tady něco není? Ne. Tady. Taky vypadá prázdný. Ven. A ještě něco. Skeleton. Na to nemám hmotnost. Takže co teďko? Teďko půjdu k sobě do baráku a odložím si tam věci a ještě nebudu alchymovat. Takže labirinty a nahoře. A když už jsem tady, jak by to fakt chtělo se dostat tam nahoru a odemknout si nějaký ty draky, ne? Hele, hele, tro. Jsem přetížený. Ičko, co mám za bordel? Bone mealy dropnu. Tak, teďko si pěkně počkám. 6 AM, počkat, to by mělo být na světlo. Počkám si hodinu. To je asi jenom takový nechutný počasí. No já bych fakt chtěl tamhle nahoru nějak se dostat. Abych se odemknul té lokace. A přemýšlím, co ten drák, jestli mi nebude něco užitečný. Už říká mi to jako clear nebo ne tady? Labirinta není clear ještě. Cože? Je takhle, ne. Cože, říká mi to nějaký souboj? Já už tě je. To je hrozný šašek, ten vždycky vždy stojí na místě, chvíli máchá rukama a skáče. Místo toho, aby mě šel zničit. Po kom on jde? Já mám vlastně tu strašně rychlou regeneraci magie. Trollfet, zase jsem přetížený. Kurník šopa. Jíčko, co můžu dropnout dál. Na Staff of Magnus, tyjo, toho se musím zbavit. Absorbuje magii, a když už nemá magii, to je není dobrý. Adept Hood, to je celkem drahý. Butterfly in a Jar, Corunum Ingot, taky potřebuju gold. Muzulf to už plně nepotřebu. Drop. Plně taky nepotřebu. Tak a teďko, já jsem chtěl tamhle to aktivovat, tu oblast. Tak já půjdu aktivovat to. Aha! Lost Valkyak. To je ono, ne? To je asi ta oblast, po který by mi to řeklo, že jsem tady klírnul. Tady někde tam nahoře je taky ještě něco.
Já. Takže to je jedna věc. Mapa. To je tady. A potom nahoře bude drak někde. Jsem asi nechcem skákat. Mapa, teleport domů. To je kde? Čeká, se musím zorientovat. To je tady. Tam si všecko odložím. Asi budu muset zaalchymovat ty lektvary na regeneraci magie. Takže toto je můj domov. Souhlasí. Dále. Co tady můžu všechno zesmeltovat? Ano. Tohle, dále. Iron ingots, iron ore. To ne. To jo. Smithing level up. Ukažte mi, kolik mám u sebe drahokamů. Mám je u sebe všechny? Mám. Takže. Co je nejdražší, co můžu vytvořit? 700 je dost drahý. Takže 700 asi tohleto. Jeden emerald vytvoř. 450 můžu udělat. Hele, 500. Taky dobrý, už nemám zlato. Můžu udělat 180, hele, tohleto je dobrý. Flawless granátu jsem měl tolik, cože? Za 200 šedé. A došly mi věci. Obtain silver ingot, sakra. No. Když už jsem tady, tak co tady můžu stavět? House. Na to potřebuji lock a to jsem nemohl udělat, protože jsem neměl korunum ingot, který právě mám. Yes. Ano. A to potřebuji... Já, už mi došlo dřevo. Potřebuji 10 kamení, což tady mám, podle mě. Hele, korunum or. Quartz stone, mám ho málo. Hele, mám silver ingoty, to je dobrý. Takže kolik si chci vzít? Chci si vzít jeden. A budu potřeba nakoupit zase hrozně moc dřeva. A co bylo to? A natěžit kamení. A to nebudu dělat teďko. Tady budu se sbírat tyhle věci. Namiras rod. Ale ne, fertile soul chci. Prostě pixel perfect, to musím se koukat. Wheat, wheat, wheat. Tak, všechno sklizeno. Tady můžu teda všechny rudy odendat, jo. Šafrda mák odevzdat podle váhy. Gold. Gold ore, tohle, tenhle ingot ne. To je všechno. Dále bych chtěl. Co mám ještě za věci? Já mám podle mě strašně moc lektvarů ještě, co jsem neprodal. Lapsek, beru všechno. Uložit, ičko. Chci si na sebe nasadit. Alchymie. To je podle maximum, co mám pro alchymii. Zátěž, mega obrovská. No a teďko bych chtěl začít těma nejmocnějšíma věcma. Což je? Co? Paralýza, carry weight a invisibility. Zná, fortify carry weight mám. 771. A když k tomu přidám něco. 861 jenom. Tak. Ale 877. Tak dwarven oil vypadá celkem mocně. Já tam dám ten blister ward, nebo blister, jak se to jmenuje. Protože já mám pocit, že existovalo něco a bylo to takhle nahoře.
co mělo fakt hodně kombinací, takže craft, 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 craft. To byla jedna věc, co byla těžká, potom chci invisibilitu 548. A k tomu taky přidám něco, aby to bylo rozumný. Ale 600 s Blisterwortem. ...710 ektoplazma. A nám ektoplazmu dál to nechci řešit. Alchymie level, a já potřebuji alchymie dostat na 60 a potom si... Jež, já jsem to třeba Vampire Dust. Jsem blbec jako vždycky. Invisibilita, takže... Paralýzu nemůžu, jo. A to je Briarheart. Slow. Slow bude taky podle mě celkem drahé. 520, slow je drahé jak svině. V konce myslím, že kolik těch slow mám celkem dost? Ne, to s tím tady. 71 a 15, takže ideálně něco, čo mám aspoň 15. To je na nic. Taky bylo slabý. Jenom? To nemá nic, žádnou lepší kombinaci. Já totiž ještě nemám všecko pořádně určený. Ty krávo! Tisícovka jede. Tak, v tuhle tu chvíli alchymie je vylevelovaná, takže dáme do ní perk. Ne, perk do alchymie, skill. Alchymie je tady. Ano, a můžu dělat ještě lepší lektvary. A co to bylo slow s něčím? To byl slow, ještě přijde jich mám 8. A mohl jsem přijat něco a stálo to tisícovku přibližně. Takže jako by to mělo stát víc, protože to bude o dalších nějakých 20% účinnější. Už nevím, co to bylo. Hele, Fire Salt, že by? Třeba tohle. Takže garlic, no ale dáme tam garlic, ten je celkem v pohodě. Ještě to vylevluje, haha, další level up. Klid alchymie, zatím ano. Level up. Pořád magii. No a teďka je otázka, co s tím, iluze ne, conjuration ještě nemůžu, destruction ještě nemůžu. Já si počkám, není kam spěchat. Tak, a myslím si, že teďka už nepotřebuju věci na peníze, takže teďko naopak já budu zjišťovat věci, které ještě neumím. Takže tady se nám dvě věci určený. Vyzkoušet novida. Budu začínat od těch věcí, kde minimálně dvě věci neznám. Třeba tady Briarheart, paráda. No jedna, Briarheart jsem aspoň jednu věc našel, Chart Skeever, Restore Health, Daedraheart. Ještě jeden Daedraheart. Yeah. Damage něco. Dwarven Oil, no tak ten musím úplně... No hele, a dokonce jsem všecko. Regenerate Magicka a Restore Magicka, tak to je drsný. Tyhle ty dvě věci jsou úplně nejlepší věc, co existuje na souboj. Tohle to si, já si to prostě vyrobím, že to budu sám používat. Takže, co dál neumím? Tyhle ty dvě věci... Ha. Ha,
Ha, od všeho jsem něco zjistil. Tak, ektoplazma, ty už umíš, elfí uši neumíme. Ani to nejsou elfí uši, že jo, to jsou, to je nějakej ten... Je to nějaká rostlina. Tady si člověk nikdy nemůže být jistý, protože občas to skutečně... Elven ears, občas to skutečně je nějaká část něčího těla, hele, elven ear. Dobrý, můžem dál. Eye of Sabercat. Sakra. Damage magicka je dobrý. Falmer ear. Máme frenzy. Human heart, frenzy a damage health. A to ještě pořád moc neznáme. Sakra. Haha, takových věcí, co jsem zjistil. Tak, Falmer ear. 351. Falmer ear už známe komplet. Tak, Frost Miriam neznáme komplet. Nic. Ty krávo, to je drahý. Tak, z tohleto vyjdu. Máme 8, jo, takže potřebuji najít něco, co mám aspoň 8, aby to bylo absurdně drahý. Což nebude těžký, vole. 971 s Vítem. ...277 ze Snowberries. Takže zatím Snowberries vedou. Tak Snowberries. Kde se? Já potom jsem dále zjišťoval, co neumíme. Tak jsem byl tady někde, co? Ještě dva Frost Miriamy. No vida, takže Frost Miriam už nepotřebuju. U čeho ještě? Ale Hegraven Claw. Ale Resist Magic Nerd Root. To jo, tady skoro nic neumíme. To umíme, to neumíme. Hele, invisibilita, to je dobrý, to je drahá. Udávám 84 těma s těma mýma základníma věcma. To je fakt dobrý. Tak, co mám dál? Ha. Pine Thrash Egg. To se tak blbě ovládá. Všechno mi to dá stamina. Pine Thrashek, dobrý. To je drahý. Jaká to jako mace těch dvou? No věda, Pine Thrashek bychom měli.
Riverbety. Riverbety taky vím, že je strašně mocná. Ale nepamatuju si v čem. Sabertooth. Ha! Takový věcí. Spider eggy. Aha. Takže to bylo spider egg, jo? Aha. Spider egg už máme hodně. Fungal pot ještě neumíme. Poison damage vlastně. Teďka už jsem fakt hrozivý alchymista. Fungal pot neumíme. Restore health. Ještě trollfet trošku. Najdu. Ne. Ty dartwingové, obecně ty vášky, ty bývají jaký hodně vzácný. Trollfet, tohle to umím, tohle to umím. Haha, Hagraven Feathers a Trollfet. Kolik tam to ještě mám? Dobrý, takže tam to mi stačí. Takže teďko uděláme věci, ty Restore Magicy chci. Tak, jsem schopný udělat nějakou geniální věc, tohle je naprd, tohle to je základ. Nevypadá to na nic úplně kouzelný. A tohle to je takovej ten, co má Regenerate Magicka a Restore Magicka, takže z toho by to možná... Illusion Spells are stronger, to není špatný. Tohle je blbost, tohle kombinovat. Tak asi jdem. Tady budu mít strašně moc. Tohle to myslím, že už jich fakt víc nepotřebu. Teďko dáme něco. Damage Magicka Regeneration. Tohle to je podle mě taky brutálně drahý, že jo? 600, 800, takže tohle to a něco, čeho mám úplně nejvíc. 47, 707, 825 bone meal. Glowing Mushroom, ještě víc. Jedem! Jednak mi to hrozně vylevluje. Jednak to budu mít úplně nekonečně moc peněz. Hele, level up. Což to bylo? To bylo z tohleto vytvořený. Tuším. 673 základ. Ty krávo, tohleto ještě můžu. 884 je základ. 900 1000 Jo, některé věci jsou prostě drahé. Hanging Moss 800. Kolik mám Hanging Mossu?
9. To znamená, že stačí něco, čeho mám relativně málo. 950 impstů. Nehledám dál. Quit alchymie, ano. Level up magie. Teoreticky to můžu, jasně, já to můžu narvat sem, ještě sem nemůžu. Ale můžu to dát beneficial effects. Poison já určitě nebudu v žádném případě dělat. A teď jde o to, jestli budu používat tohleto beneficial effects. Což bude co? To bude odolnost proti mrazu a ohni, bude to nějaká, a tak všecko. A tato kašlu, to by mi podle mě zajistilo jenom víc peněz. A teďko už si vezmu jenom tady ten jeden perk a to bude všechno. A asi mi to stačí. Takže odevzdat ty. Teďko zbesile mačka tr. Myslím si, že ještě za pár set tisíc nebo pár desítek tisíc deathbell potřebuji sehnat. Bych byl schopný nějaký lektvary vyrobit. Tak a potřebuji deathbell. Deathbell jeden. Jako je... Jo, ještě tam chci odevzdat tyhle ty věci. Alchemy store. A chci si nandat na sebe adept hood? Ne, místo toho mám něco jiného. Co je amuletov a katoš? Savos Arens amulet chci, Morokaje chci. A to poslední bylo co? Na nohách, na hlavě prsten nějaký, ne? Ring of Mighty, ne, tak ten mám asi na sobě. Snad dobrý. Jak vypadám? Nevypadá to, že by mi něco chybělo, ne. Vypadám mocně. S Morokajem na ksichtě. Takže teďko půjdeme... Ups. Kudy ven, tu je. Teďko půjdeme prodat všechny ty věci. To znamená, asi doběhnu pěšky tady do toho. Nedoběhnu pěšky. Doběhnu pěkně teleportem. Oběhnu všechny města, kde už jsem byl. Jo, to vypadá, že asi noc. Tady mi otevřeno? Zajímavý, tady mi non-stop. Sam Lumber! Víš, to jsem taky chtěl udělat, a jako mi třeba 60. Hele, a to je druhý, jsou dvojčata? Dobrý, to stačí, a ten druhý, kde je ten druhý týpek? Well met, unlike my brother, I've no dislike of strangers. Met lots of them while I was a storm cloak. Tak vypadá to, že sice otevříno, ale asi se nedá moc nakupovat. Schválně počkáme do 9 ráno. Proč neprodáváš? Ještě počkám hodinu. Ha, už prodává. Zajímavý. Takže první věc, co mi prodáš ty? To nechci. Ty. Adept, to mám já všechno, že jo? To nechci, of major conjuration nechci. Jako of mending. Health regenerates, to nechci. Light armor taky nechci. Tady si vezmu magicy, to je všecko. Minor magica, potion of magica, ale vlastně ani nemusím, protože já jich mám úplně nekonečno, co? A hlavně jsou mnohem silnější. To nechci. To taky nechci. A naopak, já bych ti velmi rád prodal všechny Falmer Arrowy. Potom Adept Hood ti prodám. Amuletov a Katoš. A potom tyhle ty
A ty blbý věci. Golden Emerald Ring mi je jedno. Stamina Regenerates. To je disenchant, no. Ale já ti prodám. Jak to je drahý? Tyhle ty věci, já těch aspoň nemám tolik jednotlivé. Ještě za 46, jo. Mám něco fakt trapný, co nepoužiju. Ups. Jsem prodal něco jiného, než jsem chtěl. Já bych řekl, že mám teďko už moc lektvaru. Něco se děje. Upíři! Tak, ten byste asi neměl moc dát, ne? Kde? Takže mrtvý upír. Gold Diamond Necklace za 12, drsný. Lockpick, Vampire Dust jsem potřeboval. Tak, a potom jsem chtěl do obchodu s lektvarama, což je tady. A rád bych ti prodal strašně moc věcí. Má jenom 500. No tak nejdřív si od tebe koupím všechny nejdražší věci. Neboli všechny věci. Buy all, prosím tě. Tak, a potom já bych ti prodal šafa damák. Proč na to jde kliknout? Už na to jde kliknout a já bych ti teďko prodal. Já se potřebuji zbavit těch špatných věcí. Damage health, které jsou ale pořád celkem těžký. Stamina. Ty slabý věci na staminu jsou taky na prd. Defender nechci. To už není tak špatný. Co je restore stamina. To jsou věci, co jsem vyrobil já. Magicka, Plentiful Healing, Lockpicking. Restore health je dobrý. Restore health je dobrý. Plentiful stamina, to znamená, že tyhle ty staminy taky vyhodím. 170. Health. Stamina. Restore Magicka, restore stamina. Restore Magicka, Fortify Health jsou slabý už. Skirmisher, Resist Fire bude něco slabýho. Weakness, Resist Frost, ten typen, který se pojede na něco, je Resist Frost. Já mám podle mě už mnohem účinnější. Resist Fire, Destruction, Resist Magic, Weakness to Poison, Damage, Fortify Magicka. To je jenom is increased, to je na nic. Proč jsem jich předtím vyrobil tak moc? Asi přebyl drahý. No, a teď konec za 66. To je slušný. No, je, nebo jinak. Hmotnost 253, to jde. Ještě pořád, no hele, já oběhnu ještě další města. Takže tady jsem, abych se zbavil všech tý zátěže, takže tady je obchod, tady je obchod, tady pak je obchod, tady je taky obchod, tady je taky obchod, tak jo. A už jsem tady, takže tady budu mít se zavříno v obchodě napravo, ne? Mají taky otevříno. Zajímavý. I call them treasures. Takže chtěl bych vědět, podle ceny, Elven Warhammer, tak drahej, cože? Circle of Alchemy, já myslím, že to už mám. Necklace of Major Alchemy, to beru, určitě nemám Major. A hlavně čím víc bude mít ona peněz, tak tím více blbostí se zbavím. Bound Sword, Conjuration, se nechci.
Jsou nějaký ingoty celkem rozumný, no a... To se mi štve, ale dobrý, jak já to prodám. Tohle prodám, speech increased. Tohle prodám, tyhle ty prsteny prodám. OK. Nula. Ne, protože e-mail. A jdeme do dalšího města. Jo, vlastně tady ještě někde napravo nahoře, já si to pamatuju. Počkáme do rána. Tady někde napravo nahoře, nebo tak nějak teďko přímo přede mnou, je taky tenhle ten obchod s těma lektvarama. Já si to samozřejmě nepamatuju, kde to je. Tady ne. Tady a napravo? Ne, tam. Takže předpokládám, že tady nic nechci. Naopak, koupím si všechno, co máš. Nikdy by to u alchemisty nevypadalo takhle. Alchemista by vždycky vykupoval suroviny a prodával by lektvary. Mimochodem. Tak, a to vezmu od spodu, od těch nejméně užitečných věcí, abych se zbavil. Restore Magicka chci. Fortify Magicka, to je to, co nechci. 700. Draught of Health taky nechci. Draught of Warrior nechci. A ještě co chci, nechám. Prodávám? Regenerace, a nepoužívám. Poison, Potion of Strength. Fortify Magicka, Resist Frost. Nechci, budu mít určitě ještě něco mocnějšího. Shock, extra. Dobře, tohle taky extra magicka dělá co? Taky nechci. Děkuji. 249. No. Teďko ještě do Windhelmu, nebo kde jsem to byl? Já jsem ještě nebyl u sebe doma, teda tadyhle ve Winterholdu, ve White Runu. Tak tam vím, že rozumný obchodník, co vykupuje všechno. Potom půjdu sem, tam mi půjde taky obchodník a potom půjdu sem. Takže White Run, Windhelm, Winterhold. Čau, Kinley. Jak si člověk má pamatovat tolik názvů na dvojitý V? Fakt mě překvapuje, jak je tenhle namodovaný Skyrim extrémně náročný na velikost grafické paměti. Když se podíváte... ping, tady. Tak teďko to prostě využívá přes 6 GB paměti. To znamená shodou okolností, že takhle namodovaná hra by měla problém běžet na GTX 1060. Ty jsi venku? Právě, jdeš pryč, tak a potřebuji počkat do 9. Ale já mám teda zrovna pocit, že ten týpek, co tady prodává v tom obchodě, že ten otvíráš v 10. No, tam se teprve generou postavy. Oh, to nechci. Říkám, že to bude až za hodinu. Ale už jsou všichni tady rozumně. Tohle paní tady není. Proč běžíš? Co ty děláš? Jo, to je takový to přesvědčně... Ne, to už je vyřešený. Já to dělám jenom jídlo. Ten nedělá úplně všecko, ten je nejlepší. Vykupuje všechno, prodává všechno. Takže, já bych
chtěl nejdražší věci. Adept Ropes, to už všechno mám adept, že? Ty nemáš nic. Adept, adept, smithing, conjuration, restoration, arakai. Takže to nechci. Alchymie, prostě já jsem suverénně nejlepší, no, takže aspoň se něčeho zbavím. A vypadá to, že se asi zbavíme rubínových prstenů, granátových prstenů, zlatýho náhrdelníku. Necklace of Recuperation, kašlu na to. Mohl bych to disenchantovat, fakt jedno. A za 169, jo. Regenerate Magicka. Lasting Potency, Magicka regenerates o mnoho rychleji, tak to je dobrý. Tak, teďka už mu... Už mu došly peníze. To je v této hře fakt zvláštní. Jak obchodníci mají strašně málo peněz. A na druhou stranu, jak vy máte strašně moc věcí na prodej. Dáš někdy Hero City Trick? Jo, jo, někde jo. Já většinou mi trvá nějakou dobu, než na to zase dostanu náladu a potom to budu hrát třeba 3 dny v kuse. Takže Fortify Magicka, to nechci, že? Já mám u sebe kolektvary, za který můžu prodat za 20 000 nebo něco takový, ne? A ještě víc. Takže jako teleport Windhelm. A potom už Winterhold. A tím budeme moc pokračovat. Pěkný drak. Ještě 6,5 GB paměti. Myslím si, že jsem někdy viděl, i že to spotřeboval víc než 7 GB. Takže... Když půjdem tady do Whitefile, a ten by to taky chtělo vyřešit, tyjo, ten quest Whitefile. Protože to mi furt zatěžuje 5 kilo. Kvůli tomu Nutrilon's Mixture. Takže rád si od tebe koupím všechno. Daedra Heart, super. Konečně se aspoň budu moc zbavovat těch drahých lektvarů. 3000, ale schválně se podívejte. On má 3000 a to jsem ho úplně vykoupil. A jenom tyhle ty lektvary nahoře mají cenu tak 2,5 násobek toho, co jsem si koupil. Myslím, že když dám tohle, tak je to téměř zpátky. Tak, co tady mám ještě? To nechci, invisibilita. Tohle taky nechci. Dobrý. Zátěž 57. Jak teďko prodávám drahý věci, tak se mi nesnižuje zátěž. A ještě tady je jeden obchodník, který vykupuje všechno možný. A ten i něco prodává, že to by mohlo mít smysl. Ježišmarja, musím... Takže nejdražší věc, co prodáváš. Circle of Magicka, to je na nic. Takže nemá nic, co by mě zajímalo, takže jenom já můžu něco prodat. To ne, to ne. Kolik stojí Morokai? 230. Tak nějaký 2 lektory mu prodám tady. Je takhle, já jsem předtím se rozhodl podle něčeho jiného než podle value. 750, takže aby to stalo 370, ten lektvar, který chci prodat. To
znamená, že dva tyhle. Prostě podal jsem dva lektvary. A ta jeden týpkovi došly peníze. Teleport do Winterholdu. Tady je ještě jeden obchodník a potom půjdeme vyřešit, jak on se jmenuje, Ankana. Myslím, že tady je obchodník, přestože tady nemá značku, je to tady obchodník, ne? Jseš taková ta, co mi dala... Počkat, to je zase nějaký. On totiž vyšel nějaký patch na Skyrim a zdá se mi, že tohle to možná bude nějaká změna v něm. V 8 hodin, no. Počkám ještě 2 hodinky. Co už prodáváš? Neprodáváš? Pořád ne? Ještě hodinku počkáme. It's worth my time. Keep that in mind, will you? I do what's necessary so we can get back. Wasn't quite sure. Options without the coin to pack up and leave. Ha, no, no. Some may call this junk. Me, I call them treasures. Treasures. Minor archery nechci. Ring of minor archery nechci. No, takže jenom ti něco prodám. Restore magicka. To je true shot, nechci. Brief invisibility, nechci. Restoration, magicka. Regenerate stamina, regenerate health. Resist frost. Poison. Jo, klidně. A jdeme zničit Ankana. A myslím, že na to bude potřeba použít tu hůl. Staff of Magnus do levý ruky a asi dám elektriku do pravý. Ice Spike do pravý. A řekl bych, že tohle by mohlo fungovat. Běžíme. Vím, že když jsem to hrál posledně, tak mi vůbec nebylo jasný, co mám dělat. Ano, mám to, Sijik Billy, kde je Mirabela, Mirabela nepřežila. Dobrý, jdeme. On bude za mnou, myslím, že posledně se... Ale tamhle se... Tam je ta anomálie. A myslím si, že na anomálii slušně fungoval oheň. Jo, tak nebo ne? Já mi jdou pomalu za mnou. Mám pocit, že posledně tady byl nějaký bug. Podle mě oni musí prorazit tu hordu. No, vypadá to pořád trošku bugnutě. Takže ječko, co mám udělat? Strike down Ankano. Enter. Je takhle. Use it to... Pičko. Staff of Magnum. Ha ha ha! Takže to se podařilo. A co jsem to říkal, že budu chtít na pravý ruce, tam budu chtít... Já možná tam dám... Flame? Mám tam Fireball. Ten dává 31 damage. Je až 10 za sekundu. No, vidíte to? Takhle nějak podobně to bylo bugnutý i předtím. Že jsem se přes ně nemohl pořád dostat. Už je mrtvá, není. Já ještě dělám tohle. Staff of Magnus.
pravý ruky, flamy. Zničeno. Ghostly Remains, jedem. A dobrý, podařilo se. Tak, co seš ty? Cože? The Eye of Magnus, proč to nemám puštěný? Reach the Hall of Elements. No. Defeat Ankano, uložit. Open gate, tak byl asi nějaký rozhovor a pak ho byl defeat. Teďko podle mě bude rozhovor nějaký a potom... A tak jdu zase ty anomálie. Na AI. Uložit. Tak, jsem skoro mrtvej najednou. Což nevadí, protože mám nekonečný množství věcí. Takže například Minor Magicka, to nepotřebuji, healing, mě vyhýluje prakticky úplně. Co bych chtěl dál? Resist nějaký damage, něco, regenerate Magicka, beru. Dále, invisibility, ne, nějaký regenerate health, to taky chci, pickpocketing is easier. Tak, a asi budu chtít začít? Reankano, tam. Cože, mě skoro zabil? Naštěstí mám healingu pořád hodně. Myslím. Teďko mě one shotnul, jo. Dobře, takže budu chtít za prvé se vyhýlovat a potom budu chtít resist fire. Vím, že jsem s tím měl předtím problém. Regenerate Magicka. To chci. Healing chci. Resist fire. Regenerate health, já se jedno. Tak, kde je resist fire? Resist fire. Šok možná taky. Tak, co dál můžu udělat? Potom asi udělám to, že do pravý ruky si dám healování. Péčko. Pravá ruka bude healování. Fast healing? To nechci. Kus 97, 50, 14, 1 a healing 4 sekundy. Uložit, tak štankána. Tak, ještě mě nezabil. Plentiful healing. Skoro mě zabil, cože? Restore health. Restore health. Cože? Prostě jeden zásah a hned musím healovat? Já jsem ještě nezranil? Jako to je blbost? To je taková blbost, co proti tomu mám dělat? Já jsem ho ještě nezranil. Kde je tohle? Já to asi Tough Dare nebo... Nebo na Eye of Magnus tam použít? Ale vypadá to, že zranil. A budu muset rechargenout tu hůl.
Tak, teďko mi to došlo, takže teďko Staff of Magnus budu tečkem muset rechargenout. Grand Souljamem. Common Souljamem. Common Souljamem uložíme. Ankano totiž z nějakého důvodu bojuje s těma Magic Anomáliema, to mi vyhovuje. Ale vypadá to, že ho zabil asi. Vypadá to, že Ankano je mrtvej. Talk to Tovdir, počkat, já nejdřív, ale ještě musím... Magic Anomálie, počkat, na to se to moc nehodí, takže co budu chtít? Zaprvé se budu chtít vyhýlovat. Stejně jako jsem to vyhrál minule, i tentokrát moc nechápu, co jsem udělal, že jsem vyhrál. Jáčka, to je něco jiného, než jsem myslel. A už nám healování? Ha. Conjuration, to tady... Počkej, co chci vohem, co? Mrtvec je tohleto, je to protivník? Magic Anomálie. Ne, já jsem nechtěl do Skyrimu, já jsem chtěl sebrat ty Ghostly Remains. To mi neříkejte, že to bylo dva dlouho teďka. Ne. Pojď tam zpátky. Tak a teďko prosím tady seber Ghostly Remains. Petty, Soulgem Petty. To je dobrý. Potom další Ghostly Remains. Potom... To je mrtvý Ankano, tam asi bude něco zajímavého. Ale to seberu, ať se to neválí. Pokecej se Stovdir. Ano, dokázal jsem to. Takže... Co jako budeme dělat? Ankano je zpět, ale co je zpět, co je zpět, co je zpět, co je zpět, co je zpět. Neví, co máme dělat pře... Speak to Quaranir. A to je ten takový ten neviditelný týpek, ne? Sage Order. Your victory here justifies our belief in you. You have proven yourself more than worthy to guide the College of Winterhold. Co budeme dělat dál? The Eye has grown unstable. It cannot remain here, or else it may destroy your college and this world. Takže Eye of Magnus bude muset asi někam dostat pryč. Ankano's actions prove that the world is not ready for such a thing. We shall safeguard it for now. You now have the opportunity to maintain your college and carry on with your lives. You have our gratitude, Archmage. Říkáme, že jsem Archmage? Proč mi říká Talk to Quaranir, pořád ten nevím šipka. Tak je kacína? Je kacína nebo je? Asi jo, asi to je kacína. A už jsou pryč. Talk to Quaranir. Haha. You're safe again, thanks to your work. I knew you had it in you. I dare say the Sidics are right. There's no one more deserving to be Archmage in my opinion. Jsem Archmage? To znamená to, že jsem šéf tady celého Winterhold, nebo? Ano, Archmage's Quarters jsou moje. Super. Archmage's Robes Edit. Takže, did you say you were missing? Měl nějakou knihu. Augur of Dunlane, to už je všecko pasé, to už je všecko vyřešený. Jenom ať tam ty možnosti zruší. Alteration nechci. Jsi hodně podezřelý, co děláš, prosím tě. Is something wrong, přesně. Yes, but it needs to be kept quiet. I may have entered into an agreement with Enther. He
had something I needed, so I traded him something of mine. It was a mistake, and now I want back what I gave him. It's an amulet that belonged to my family, and I never should have given it to Ender. But he won't deal with me. Talk to him. Takže musím přesvědčit Entyra, ať už to je kdokoliv. On Moon's request, ok. Speak with Entyr. Proč je amulet důležité? Ok, nevím, kde je Entyr, tak a co má Ancano? Ancano nemá nic zajímavého. Takže a zajímá mě, co jsou Archmage's Ropes. Podle value. Archmage's Ropes jsou nejcennější, takže all increases magicka by 50 a regeneruje o 100% rychlejc. Já mám zatím o 100% rychlejc. Tohle to všechno zlevňuje o 15%, nebo je to o něco horší než na ten Conjuration, ale například to zlevňuje i Destruction a hlavně mi to přidává těch 50. Uéj, cože mi to sundala i Morokaje? Cože? No tak to nechci, ne? Mi to sundá Archmage's Robe. Řeší i ksicht? Nejen tohle. Vidíte to? Archmage's Robe, když to udělám, tak mi to unequipne jak oblečení, tak i hlavu. Cože? Tak mi říkajte aspoň, jak vypadám. Čekáte, jakým způsobem se můžu podívat na sebe? Jakým způsobem se můžu podívat na sebe? Já chci vědět, jak vypadám. No mám to i na hlavě, no. Co dělá tenhle týpek? To je takový ten týpek, co chtěl, abych tyhle ty fontánky vyčistil. Tyjo, tak tohle to asi budu muset rozhodnout, no. Co mezerník? Mezerníkem se můžu podívat, ne? Mezerníka. Ale tyjo, mezerník asi nefunguje. Mezerník jenom skáče. Backspace? Ne. Nevím. No já to musím rozhodnout tohle, protože... Tohle to znamená, že magie regeneruje o 100% plus 100% rychleji, což znamená o 200% rychleji, když budu mít Morokaje. A tohle to. 200% rychleji je podle mě důležitější než... než mít 15% slevu na všechno. A hlavně je to mnohem verzatelnější, takže když někdy v budoucnu určitě nebudou jen adept ropes, ale budou i nějaký expert ropes a master ropes. Zatím nechám tohle. Takže mám prý nový questy, Admon's Request, tak jo. Meet Delfina in Riverwu. Takže jdeme pokecat s Entryanem, nebo jak se jmenoval. To je teda... to je škoda. A teďko jsem arcimák, co? Takže byste mě všichni měli vážit. There's something od Moons, he wants it back. I'll make this very simple for you. All my trades are final. On menu. So there's nothing more to be said. Můžu ho přesvědčit, pojď přesvědčit. Yes, you see, the thing is, I'm not concerned with everyone's best interest. I find I'm only concerned with my own. I've already made it very clear that all of my trades are final. Takhle, co můžu udělat, abych tě přesvědčil? Look how persistent. Onman gave up the first. All right. Let's pretend for a moment that a certain individual was looking. Mám nějak, chce nějakou hůl. Let's also pretend that he. And it was only later that it was realized that the resulting disaster would reflect quite poorly on everyone involved. You follow?
You're not very... Look, I traded a staff to someone and found... To je typický. Někdo chce od něčeho něco, od někoho něco, ten chce místo toho něco jiného a taková je ty pohádka o slepičko a koutce. Slepičce a koutkovi. OK, sežnu ti stav. I look forward to having it back soon. The sooner the better, in fact. Find stuff for Entir. Co to je za stuff? Find the stuff of Entir. However, particular stuff for Entir. I need to search Bristlin Pass. Jdeme do Bristlin Passu. Jo, mimochodem, hele, když už jsem tady. Tak, jestli někdo umí distraction nebo něco takového, chce s něčím pomoct, to. Lepší mágové, potřebuje na někom vyzkoušet nějaký kouzla. Jasně. Jazar Girl, to je takový ten týpek, co je fakt špatný. Dear, that wasn't supposed to happen. Do you feel all right? You look very green. I am so very sorry. Bylo jasný, že to nepovede, jo, to bylo úplně jasný. I was sure it would have better results. Co si udělala? I'm not really sure. I think it's just a minor miscalculation on my part. I'm sure it will wear off soon. When it does, you'll be perfectly fine. And then we can try again. Pak to zkusit, no. In the meantime, I'll see about figuring out what went wrong. Takže to je super, no. Takže teďko musím čekat nějakou dobu, než tohle to přestane být takhle zelený, což mi zase tak nevadí, ale já vím, že tady by mohl být někdo, ty mě můžeš, hele, já teďko investuju, já mám peněz nekonečno, takže investuju peníze do toho, abych vylevloval všechny skilly, co můžu. Především distraction chci vylevlovat. A ty děláš alteration. Ty alteration je jediná věc, kterou fakt nechci. To je opatro, veš, tady nikdo není. Ha, tady někdo. Jo, Jazargo. To ne. There is skill in magic. There is charm and the only reason. Jenom jestli tam, ne, tak to je asi všecko, už tam není žádný quest od něj. A můžu si vzít všecko tohle, ještě abych nemohl, když jsem tady majitelem celého Mage Gloves. Armor rating 0. Tam ještě mají tolik chlastu. Vampire Dust, beru. Že já jsem tady jako šéfem, takže všecko je to moje. Tady můžu ven. Hej, ty jo. Cože? Jak to, že to se nemůžu vzít? Číte? To je to v Dyrova. No dobře. Tak teď potřebuji opatro. Vejš. Já vím, že tady byl někdo, kdo mi navrhoval, že mě naučí distraction. Jež ta zelená barva, to není příjemný. Nic, ale ono totiž ještě na... Hele, tady někde. Můžu s něčím pomoct? Nebude to oficiální? Co mi řekneš o tom projektu? Není to nebezpečný? Neví nic. Dvémr kogy, no jasně, to už. Jasně, 10 dvémr kogů, jo. To chci pustit. To je dobrý, tyjo, tady každý týpek zadává quest. Cože, já můžu ještě vejš? Do Skyrimu to asi nechci. I'm working on some very important research. Proč mi to? Nature. I simply need and please. Proč mi to na něm dělá šipku? Tak to nechci. Ten Cox nechci. It's nothing dangerous. At least not necessary.
Enter, jo. A to mám dokonce quest jít za Enterem, ne? Enter? Počkej, tak... Tady tam jsme u něj jako byli, ne? Kde to bylo? Ten byl tady nahoře. Byl tady asi na lavičce, ne? A někam odešel. Jo. Ha. Uvidíme. Teďko asi splním nějaký ty questy. Teďko mám mimochodem ten quest, že vyřeš nějaký ty Enterovy věci. Ječko. Stuff for Enter. To je někde v nějakém tom pásu. Který je... Tady. Tak jo. Hele, tak to takhle projdem z jednoho konce na druhé. Ha! Takže kouzlo už vyprchalo. To je půjdu do pásu. Posledně jsem tady našel Merida Star, nebo jak se to jmenoval. Tady ten byla nalevo truhla, tuším. Ha, tady je pás. Hele. Debilní Atronach mi vlezl do cesty zrovna, když jsem tam posílal ledový kouzlo. To je nějaká ruda. Těžíme železo. Smithing level up potřebujeme. Takže tohle je mi jedno. Tady jsou, jasně, já chci udělat světlo. Tady dál nic není, tady další železo. Tenhle trochu je pěkně udělaný. Ha, flawless rubín. Myslím si, že teďko mám konečně, teďko mám podle mě hotovej tenhle tu věc, tohleto. Ne, only cure, to je ono. Jo, konečně. Tak to udělám. Hned si udělám tohle. A všechno ostatní, co mě po cestě rozptýlí. Šest goldů, výborně zapastěný. Paráda. I smell blood. To jde po mě? Co to bylo za zradu? Přesně tohle to chci, tenhle ledovej jde. Cože? Krona Hila. Ascendant Necromancer, to bude nějaký bůh, co? Tu prčit jsem si zabil vlastně Atronacha.
to. Ten byl těžkej, tyjo. Of major destruction. Co to znamená? 50% magie je slabý. Tamto regenerace, ale 17% je, to už je slušný. Já si to vezmu, protože to bylo lehký a... Takže když si ji prozkoumám. Ten byl těžký, to jo. Takže nic, cetle. Nic, houbičky. Nahoře. Enchanter, dobrou, můžu disenchantnout to, co jsem se od něj dostal. Disenchant. Ropes, Adept Ropes of Conjuration. To jsem měl já u sebe. Alchemy nedám. Savos Arens Amulet nedám. Ropes of Major Destruction, to je to, co udělám. Adept Rope of Conjuration. To je moc drahý na to, abych to jen tak vyhodil. Ruined Book, Minor Magica. Knihy. Conjuration level up 40, jo, budu moc využít nějaký perk podle. To je Conjuration tady. Ha, takže tohle nic, tady. Jasně, tak to nechci. Soulsteel, tohle co? No tak kdybych používal ty zbraně, to nepoužívám. Dual casting je tohle. Summoner, ty 70, ale tohle to. Double duration of Conjured Atronach. Ha. Super. A tohle to je, kdybych byl nekromant. Ale já to půjdu přes ty Atronachy. A co potřebuji tohleto? Potřebuji 80? Tam jde jenom 26 lockpicků? To mi připomeňte, až budu někde v nějakém obchodě, abych koupil lockpicky. Level up. Silver necklace. Kašlo na to, stojí 60. Human heart, ha. A ještě něco? Ne, to je kouzdo. Nic. Já. A hleme se, chest. A tady je. Tohle. Staff of Charming. Tomb Clairvoyance nechci. Orkish Helmet chci. No a já to tady rovnou projdu, že? Jo, a ty moje atro naši by měli vydržet úplně nehorázně dlouho. Už jsem celkem pozitivní, už jsem celkem mocný. Tady nevidím nic podezřelého. Někde bude zase nějaká truhla. Jsou jenom uhlíky. Tady taky nic není? Fakt je to jenom průchod? To už venku? Jo. Takže skutečně to byl průchod. Souhlasí. A teďko musím odevzdat ty věci, ty Vampire Dusty, Silver Ingoty a tak dále. Takže já to tam půjdu odevzdat, to je tady nahoře. Shrine of Spirit. Spiritem jsem ještě nikdy nespolupracoval. Tak uvidíme. Už tentokrát jsem nově s Namirou. Jsem taky s, jak on se jmenuje, Malkbálem, ale to už jsem jednou byl. A to je všechno. Azuru nebudu dělat, jak se jmenuje, Meridu nebudu dělat, to jsem dělal při minulém průchodu.
Při minulém průchodu jsem dělal tak ještě jednoho novýho, protože jsem neznal. Tak, pro jistotu vždycky začneme tím, že vyvoláme Atronacha, to nemůže být špatně. Hrozně moc houbiče. Ty věci. Cash the clean. Takhle, on tady v tomto věc mi... Inhale the fume. Mě to zase totálně jak se... Mortal, I would have you hear me well. So let these vapors fill your lungs. Tak nepovedená ta kapalina, vidíš to? Vidíte to? I have watched you for some time, you know. The decisions you've made intrigue me. And I wonder if ta kapalina je tak nepodařená. To je prostě 2D vrstva. A ještě navíc se špatnýma okrajema. Jaký úkol? I sent a blessing to Mundus. A wasting plague that infected a scattering of Breton villages. Nevím, co je Blessing of Moon, Blessing to Mundas. One of my monks, the elf Orchendor, was sent to gather these afflicted. He shepherded them into Bathardoms for me. Jo, to byla nějaká trpasličí ruina. Lost his way. Což se mimochodem hodí kvůli těm 10 dvémrkovům. I will not stand for betrayal. I want you to go to the Fardons and kill Orchendor. Takže jasně, nějakého týpka musím zabít, proč ne? Co jsi to získal? The pettiness of mortals. I had almost forgotten. I can grant you a powerful token for this task. An escutcheon of Gloomerning, capable of shielding you from both the spell and sword. To byl nějaký štít asi, jo? Nějaký dvémerský štít. Return when the elf lies dead, and it will be yours. Tak jo. Mimochodem na Skyrimu je naprosto výborný, že tam je prakticky všechno dubovaný. So you have, mortal. Go now. Kill Orchendor. Proveru. Wow! A já jsem si říkal, že budu mít takhle světý barvy celou dobu. Už to můžu vzít? Furt nemůžu. Scroll of Heal Other, to nechci. Takže, tohle jako nechci dělat. Deliver Staff to Enter chci. A Speak to Breliana. To chci taky. Zpátky do Interholdu. Bartamtams. Začínali jsme dneska na level 21? Nebo 22? Stejně jsem to všechno vylevoval alchymii. Jo, tady dlen jsou totiž nějaký... Počka, tady někdo venku? Jo, to je nějaká, že jí mám něco, že mám někomu něco ukrást, ne? To nechci, Jazarga. On Mund. Jo, ten chce ten... Ale tamhle napravo totiž, ještě zbývají jedny lidi a tady jsou podle mě jakoby...
Jakoby starší, ne? Tak ty by mě taky mohli něco naučit. Tady nikdo není, nemůžu z toho vzít tady. Nikdo není tady. Nikdo není tady. Ne. Tady nikdo není. Nikdo není. Někdo je. Faralda. We all have you to thank for saving the college. Your position is well deserved. Ah, Naria, no to je ono. Já jí prozradím. She what? Oh, I should have known she tried again. Thanks for warning me. I'll see to it this is taken care of. Vyrša. Jsem spokojený. Máš něco na prodej, jo? Take a look. Fakt, že něco má. Co je dražší? Ho, expert, jo, expert Ropes of Destruction. Ano, to chci. Má je čtyřikrát? Jenom expert Ropes. Hood. Adept Hood mám. Expert Ropes, hood. Tak to je drsný. A potom budeš mít, jo, Chain Lightning, ježmarja, ona má všechny ty dobré věci. Ice Storm, Lightning Cloak, Fireball, jo, všecko to chci. Chain Lightning, 50 damage, tu magicka, then leaps to a new target. To je dobrý proti mnoho protivníkům. Freezing Whirlwind per second to health and stamina. A to je hodně pomalý. Lightning Cloak. Takže já to budu mít na sobě. To asi úplně nechci. Fireball? Jo, tohle to chci. Frost, takže chci. To chci. Flame Cloaky? To nechci. Fireball, tohle to všechno umím, ne? Tohle to podle mě neumím. Tam má prostě všechny Destruction spely. Takže to chci. To nechci. Co si ty koupíš ode mě, hele? Staff of Magnus? Já to nechci. A je to těžký. Archmageovi roby taky prodám. Expert Mage of Destruction? Ne. Adept Mage of Conjuration? Ano. Mage Alchemy nedám. Tohle to vůbec nechci, ty scrolly. Trhněte nohou a potom tady. Frostbite nechci, flamey nechci, tohle chci. A potom vykupuješ i tohle, jo. Já, jak jsem říkal, já nebudu za prvé plnit nic, takže všechno tohle pryč. A tam to je naplněný, jo. Pety, 18 zbytečný. A třeba takhle to dělám. Dost dobrý. Okamžitě chci si nasadit. Hele! Co, kde jsem sebral tohle? Dwarven Gauntlet of Eminent Sure Grip. Ho. Guldur Amulet, jo. To je podle mě na nějaký quest. To je hodně drsný, jak vypadám teďko. Hele, teďko se nedá otáčet. Mám na sebe Morokaje a jsem expert mage. Jo a ne, když, hele, uložit. Když ty máš tohleto... Jo, I would like training to destruction magic. Jo. Všechny peníze do toho dám. Train. Ečko, proč nemůžu dál trénovat? Jo, já můžu třeba jenom... Já můžu asi jenom 5 levelů denně, ne? Nebo něco takového. Mimochodem jsem vyleveloval a za chvilku budu mít Destruction 60. Hele, možná že... Kam se health? A na Destruction 60 budu moct zvětšit damage z tohoto všeho, takže... Jo, tady i tady i tady budu moct zvětšit damage, takže já si jako všechny ty perky nechám. Schválně se disintegrate. Ty,
to paralyzuje. No, teďko budu potřebovat strašně moc perků. 5 perků třeba na Distraction 60. Super, takže sem potom přijdu. A dokonce mám i motivaci teďko. Můžu ještě? Můžu? Ustě! Došly peníze. Jeden perky. Skilly, ty. No, a je otázka, co budu chtít, co? Tohle zase tak nepoužívám. Flame. To používám celkem dost. A tohleto. Když to paralyzuje, to chci určitě. A když už jsme teda u toho, tak rovnou zlepšíme tohle. Takže teďko jsem hodně expertní mák elektrického mrazu. Spokojenost. Za prvé to může paralyzovat protivníka. A za druhý mu to bude dávat větší damage. Za třetí se mi strašně regeneruje mana. A vůbec. Takže ten je jeden týpek. Ano. Už nejsem zelený. Are you ready to try again? I am confident it will work this time. Samozřejmě. Zkus to znovu. Samozřejmě to zase nebude fungovat. Don't move at all. Oh my. That isn't right. Just wait. Just I can fix this. Oh no. That's not it. Let me try again. This really isn't turning out the way I hoped. I'll get it right this time. A to bylo co? Well, it all worked out in the end, didn't it? Velmi potěšením. Oh no, it hasn't. Let's be honest. I have a long way to go before I'm ready for the kind of advanced magic I've been attempting. But at least I know where to start now. Thank you. You've been a great help to me. Necklace of Dwindling Magic. Je takhle, ona mi může taky být followerka. Would you like it? Do you like it? So far, I just want to learn. I don't want. Nějaký dark elfové, to mě asi nezajímá. Follow me ne, ale zajímá mě co je Necklace of Dwindling Magic, nebo kde to bylo. Necklace of Dwindling Magic Resistance. To dává smysl. Ještě mě zajímalo, kdo mě dokáže naučit Conjuration. Jseš to v ty umíš Alteration. A hlavně nemám peníze už, dobře. Jo, a ty jsi chtěl... Čekaj, ty neopatrovejš. A ten chtěl ten stav, jasně. Pojď sem. Tady máš stav. A jedna věc, a teďka musím jít za Odmundem. Které je prej támhle. No a budu strašně muset ty obchody zase projet. Ale už jsou tady dva takové týpci, co útočí. Tady máš amulet. To je všecko? Nedostal za to nic? To byl prostě jenom quest. Jako tady někdo... Jo, to je ten, co chce ty knihy různý, co? Takže nějaký glamouril budu se najít, jo? Asi. Shalidor a glamouril. What is interesting is that it appears he was also incredibly prolific,
writing on a diverse array of subjects. An array so great, in fact, that it remains a source of curiosity. What then of this Glamoril? It means secret of life in Elvish. Could this be an explanation for Shalador's works? Is it possible that somehow it contributed to his work? Perhaps allowed him to live multiple lifetimes in a short span of time? Increased his intelligence and knowledge in ways unfathomable to us. We may never know, sir. The college is always searching for the Shalador. Ano, ano, přinesu ti Shalador. Teda Glamoril. And magic in general. Perhaps we go another few decades without a disaster. That would be nice. A to mi to nezadá quest? Co máš na prodej? Máš tady ty nudné věci. Počkej, a co s tím Shalidorem? Hele, ten má Illusion, ten taky nepoužívám, to je škoda. Musíš jim pomoct? Tak to tím už jsem mu pomáhal, ne? Focal pointy. This is not a procedure without possible. Okay. To je nějaká šeškárna tedy. I'm the exact nature of. A ten chce ty kogy. It's nothing dangerous. At least not necessary. I don't think anyone here truly understands how. A tohle to už jsem to jsem asi dělal při tom minulém průchodu. Jeden focal point. Proč to? Proč to nemůžu aktivovat? Cleanse the focal points. Proč to nefunguje? Proč to nemůžu aktivovat? Ha. Půjde tohle? Ani tohle nejde? V tom případě ten quest dismissu, collect bounty. Znáš, už jsem něco udělal. Jo, tohle to bych taky chtěl udělat. Steel statue ne. Destroy tohleto, only cure. Deliver 10 cox, ne diplomatic immunity. Dobrý, takže to je jako bambiliarda questů jsem se aktivoval. Tak se podíváme, který je celkem blízko. Mapa. Bring filled soul gem. Enchanting, no, škoda, že to dále nepotřebuju. Zná to stovku, jo, to je výborný. Ještě se něčím můžu pomoct. Pět jich chce? On potřebuje dalších pět Grand Soul Gemů naplněných. Smůlička, proč mám? Tak schválně, kde jsou ty questy? Tady jich vidím hromadu a tady taky vidím dole nějaký. Takže jedna věc je Collect Bounty from Vodněj. Potom Kingsgrove, tam mám přinést sample. OK, takže teleport sem a potom dojdem... A to asi klidně... Pak asi klidně projdu. Ježiš, já jako budu mít strašně moc ty mrazivý kouzla, co? Stejně by mě zajímalo, tady nejsou žádný předměty, které by zvyšovaly damage vašich kouzel distrakčních? Já bych očekával, že tady bude právě něco jako... Nevím co, Helmet of Flames, která bude říkat tvoje flaming kouzla. Jsou o 10% silnější. Tady je reward, to je dobrý.
Já jsem pětistovku. Speak with Galmar. He'll size you up and see where we can best use your talents. Mě nezajímá. They all know that. How long are you going to last? Takže teďko to je do Kingsgrove. Takže kde? Proč mi to ukazuje? Jo, to je taková ta paní, co tam byla v tom dolu Moonstoneově, nebo Malachitově, nebo co to bylo. Ha! Tyjo, ta by mě mohla naučit Conjuration, ne? Proč jsem tohle nevytěžil předtím? Že tady? Alteration taky, mám Frost Salty. Schválně, o kolik mi Alteration vzroste, jestli o jedna nebo o dva. Když říká Think or Two. 28. To je všechno. Alteration nechci, ale houbičky, houbičky. To nechci. Kudy jsem přišel? Jsou houbičky, tohle to vytěžím. Malachit. Je to dvojitý nebo jednoduchý? No jo. Smithing 59. To je, vidíte, jak je to trošku absurdní, že já mám Conjuration, který fakt neustále používám a je to základ mý hry. Mám na 40. A mezi tím Smithing, který vůbec nepoužívám. Mám na 60. Fakt nevím, jakým způsobem s tím Conjurationem bude podle mě podobný problém jako s tím Enchantingem. Že vylevelovat posledních 10 bodů bude na den práce. Tak. Že prej. Kill the Giant, jo. Tak na to asi kašlu. Ječko. Kill the Giant, na to kašlu. Find Tovdir's Book, takže to dáme teďko. Tovdir's Book. Kill Orchenor, to nechci. Tak nejdřív upírá. Ale prej je možný stanu sálka ze spolu, takže já se zkusím teleportnout tady k NG Campu. To se povedlo. Takže Pčko, ne, Ičko. Tomb, value. Čím se učíme? Ečkem. Hahaha. Tak a teďko by mě tohleto zajímalo. Máš Chain Lightning, zajímá spell cost. Chain Lightning. Drahý, 50 damage, 60 damage a 50 damage. To je zajímavý. A to je navíc za sekundu? What? Fireball dobrý, ne? Myslím si, že tohle to teďko celkem nově začnu používat. Ale nějaký čísla to dám. Tam na tu sedmičku, jednak F. Fireball to nechci, myslím, že to bude Fireball. Sparky, taky nechci. Tak dáme na šestku? Asi jo. No, ale jinak, já totiž asi budu jako používat Frostbite, když mám vylepšený. Flamy teďko půjdou pryč. A je počkat, že jo, takže i tohle to bych měl dělat jinak. No, tam to možná udělám takhle. Tak. Q. Candlelight používám. Conjur Atronach. Equilibrium, to nebudu používat, nebo proč ne. Healing, Ice Spike, ano. Ice Storm taky. Bež sedmička. Schválně si to vyzkoušíme. Sedmičku. Ale nedosahuje to teda zase tak daleko.
Ale zase to bude mocný, to je dobrý. Mapa. Takže budu chtít takhle a pak doprava nahoru. No to mám na sedmičce. Tady je prý nějaký upír a upíři jsou shodou, mají podle mě shodou okolností postih na... Na... Hele, počka, zabijeme králíka. Zabijeme králíka Ice Stormou. Tak ho musel oběhnout. Hele, drak prej. Hodně mrtvý. Takže prej tamhle tím směrem drak. Což dává smysl, tam je nějaký vrcholek. No dobře, tak já nejdřív odemknu draka. A toho bych dokonce i mohl zabít. Nebo už rozhodně mám na toho zabít. Jsem hodně blízko. Skovej se. Jo, to tam nedolítne, no to je zrada, to je blbost. Počkej, začne matrache. Pokračovat budem teda těm. Needlehide Dragon, ten je myslím celkem dobrý. Začneme tím, že... Jo, jsem se celkem slušně dal. Ježiš, já budu jako ten, tuhle tu stormu. Když já si dávám draka takovým způsobem. Ty bláho, ten si ani neškrt. Čau maty. Ten si ani neškrt. Ani trošku. Ok, gold, na ty dračí věci nepotřebuju. Cože? Asi mám Dragon Soul. Chápete to? Animal. To je takový to, že se mnou může bojovat nějaký medvěd, co? Ten prd. Česta, granát, zlato. To je na nic. Všecko je to jenom true shot. Minor sneaking. Všecko je to jenom na to, že teoreticky si tím můžu vylevelovat enchanting. To je všecko, co? No, a já si teďko potřebuji dostat přes kopec. Každé vyskákat asi, jo. Ty jo, dokážu to vyskákat? Jsem kamzík. Já tam už to vidím. Ježišmarja, to je ta moje. Jsem se lek. Bloodlet Throne. Tak, první věc. A já mám tohleto konžernu takhle nahoru. Jestli tam jsou nějaký nepřátelé, tak...
on nevyřeší. Tak hodně snowberries a jdeme dovnitř. Prosil bych světlo, a tady je past přímo přede mnou. To je ta paralýza, ne? Já jsem si zabil Eonu. Ne, nezabil. Ale oni mě jako zabili. Ona totiž ležela takovým způsobem, já jsem přestal hrát, protože jsem si myslel, že jsem ji zabil. Ona totiž ležela takovým způsobem, že to vypadalo, že umřela. Co buchtí? To je ono. Něco, jakmile sem přijdou. Ne, ty běž pryč. Co je spuštěný? Kam utíká, pravít? Řekl bych, že je mrtvý. Takže... Vyvolat patronacha. Rozsvítit. Ty seš Eola. Ty seš Eola's Vampire. To je ta past. Tady jinak nic není. Jo, já budu chtít ty vampire dusty všechny, co? Čkat. Tebe potřebuji zničit. Nemůžu to zničit? Zajímavý. Tady nic. Vampire dusty, jak to, že nemá vampire dust v sobě? Taky vampire. Cože, gargoyla? Ha ha ha. To bylo pěkný. Takže mrtvá gargoyla. Flawless granát. To je další gargoyla, ne? Půjde taky zabít? Ne, neprobudil se. Rozsvítit. Já jsem přišel odkud? Já jsem přišel tady ze zhora. Tak, co tady vidím? Tady nic nevidím. Tady je z nějaký důvod pořád tma. Wooden door. Z druhý... Cože? Gargoyla, co za nás hraje?
Nějaký human hearty by tady mohly být, ne? Všecko to vezmu, tohle. To mě zajímá. End table knife. Houbičky. Tady nikdo není. To je rudá. To je fakt nikdo není. Ha, tam jsou bubáci. Cože, jak to se obyval tady? Jsem chtěl vyvolat někam tam. Co to je? Tamhle to vyvolej. Jo, no, tak, teď budu chtít sedmičku a budu chtít sfouknout. Cože, kolik tam těch vampírů je, vidíte to? Jsem zase jednou něco přecenil, to vypadá. Cože, kolik jich tady sakra je? Budu muset znovu vyvolat. Cože, vidíte, kolik tady je? Ještě navíc nesmím zabít špatného člověka. Jsem zabil Eolu, ne? Se půjdu podívat. Eola mrtvá. Musím loadnout. Nějakýho důvodu? Jsem celkem zraněný, jako to je dost brutální oblast. Proč jsi u mě? Běž tam! Gargoyla? Breton? Vyvolej tam... Atronata. Hrozně, jak se pejbou rychle. Kdo nám je? Nebo ještě ne? Bloody Vampire. Gargoyla k tomu. Sakra, jsem nespadnu. Jsi mě neštvěte. Healing, stamina mám dobrou, magicka, healing. Magicka. Cože? Gargoyla mě one-shotla právě ze zadu. Tohle to bylo fakt těžký. Jo, já vím co, já tam vlastně můžu dát ten fireball, počkat. Péčko. Fireball, to je ono. Problém byl, že jsem všem spadnul, takhle ze zhora. A já nemůžu, protože tamhle mám tu moji. Gargoyla, uteč!
ajuda, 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 ajuda. No, tylko tutaj pole na ten fireball. Máme chain lightning. Ičko, budu potřebovat víc magie. Healing, dobrý, stamina. Použiju. Magicka, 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 magicka. Jedno jsem sejmul, to je dobrý. Tamhle gargoyle. Počkej, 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 na to budu chtít sedmičku. Ale tam, naštěstí tam je nějakým způsobem zaseklej. Utíkej dál, ne, utíkej, utíkej, utíkej. Regargoyle. Gargoyle je mocná. Healing. Healing. A mrtvá. Ametyst má úplně všecko. Uložit. Takže teď budu chtít zase to nachalivovat někdy nějak. Odkud jsem přišel? A tam teď jsem přišel. To je podle největší bitva, co jsem kdy zažil. Ty jsou naše. Tak, tady jsem předtím zabil nějaký upíra někde. Petr Stripy, tady někde jsem zabil upíra. Někde tady. Ešpájl, Vampire Dust 3 dokonce, hustý. Vampire Dust je dobrý, protože ten má invisibilitu. Vypadá nic. Ha. Vampire Thrall. Rychalku mi máte jako beru a já se to stejně nikdy nepoužiju. Ué, díky za follow. Takže zjistil jsem, že tato ten ledovej Víron je hodně mocný. Jak mi tomu říkají Ice Storm? To je voda, jo. Tady všecko zmrzlý. Všecko zmrzlý. Mimochodem textura sněhu je i pod vodou a voda není zmrzlá. No comment. Slyším vlky. No vys, jeden odemknu. Žádný level up kačít. Říkal jsem, že chci něco disenchantnout, myslím, že jo. Disenchant. Tohleto. Dwindling magic. Increases magic resistance. Taky pryč. A dis... Jo, sneaking taky nechci. Ale vlap. Co za to stojí? Přejádám perk asi do ohně. Jedem. Jedem healthy, ne? Tohle to nemůžu zlepšit. Počkat, počkat, jak to bylo? Tadyhle to bylo jedno ze dvou, ne? Tu 70. Jedem distraction a jedem oheň. 50% víc damage. A tohle to si asi nebudu brát vůbec. Příští věc asi udělám tohle, na
příštím levelu. Takže to byl oheň. Asi nahoru. Tady goat hide. Sakramensky slyším vlasy. Tady alchymie. Iluze nepoužívám. Coin purse, Scroll of Blizzard, nějaký další věci. Chesta. Of Destruction spell, jo takhle. To je lehký, cože? Tohle nechci. Flétna. Scroll of Fear, Scroll of Calm. Hele blok. Uložit a nemknout. A mám takový pocit, že na mě zaútočí spíš. Přesně jak to vypadá. Odtud jsem přišel, ne? Ale to nebudeme řešit. Odkud jsem přišel? Ha! Jsem přišel odsud. Sakra, to je zamotaný. Odsud jsem přišel. Mrtvej vlk. Počkej, nebyly tam ještě takový ty páky? Jo, láska žít. Tam musí být ty páky ještě, ne? Abych osvobodil toho týpka, co údajně ukradl ty knihy. Ne, to je vlastně jiná oblast. To si pletu. Teďko musím sem. Jasně, tady doprava, teďko můžu jít dál. Jasně, tady to vypadá, že budou nějaký nekromani. Právě. Úplně jako... Jočka, to nepůjde, Erko. Úplně jako bych tam do něj mohl střelit. Vigár, počkat. Já budu chtít nabít tohle obou ručně. Ježiš, ten blma. Když jdeš, cože? Když jdeš mise pro lovce upíru, tak ke konci úkolu je lehká zbroj, co dává regeneraci many o 120% rychlejší. Já mám jako 125%. Ne, to není ono, tohleto. Takže asi už jsem v tomhle tomu něco lepší. No. Tady jsem předtím byl, takže co jsem udělal? Udělal jsem tohle, to vypadalo dobře. Potom... jsem tak na něj párkrát zaútočil. Co?
Cože, já jsem zmáčknul, já jsem to zmáčknul, abych něco udělal, ale to nic neudělalo. Tak, ještě jednou to tež. Vyvolat tohle, to je jedna věc. No, jen tam zůstaň. Takhle, tím by jasně, to všechno aktivovalo. A já teďko zatáhnu za tohle a tady se zavře. A je to vyřešený. Teďko bych podle mě měl být jakoby nezranitelný. Já vím, co dělám. Všechno se nám totálně... Cože, Eola, sakra, mrtvá Eola. To řekl bych, že to je velmi dobrá taktika. Jenom jsem teďko tím svým Ice Stormem zabil i. Ježiš, to je brutálně mocný. Nevím, jestli to může prostřelit nebo ne. Každopádně, jo jasně, tam, já budu muset dělat Atronacha. A potom budu chtít tam zase udělat tohleto, ale to mi bude trošku trvat. To je ten nemocný. A to je v pohodě. Tak půjde. What? Umí tohle. Takže Deathhound mrtvé. Kpál. Vikár vypadá, že regeneruje. Deathhound. Jo, co to bylo? Jak tady mě to pořád zraně dal? Mám resist shock? Určitě to někde budu mít, tady resist shock. Stamina. Ne, to je poison. Potion of stamina, potion of magicka, plentiful healing. Okay. A já jako jsem úplně něco jiného, než jsem myslel, plentiful. Tohle, Aristor Magica je pak nejmocnější. Jsem zase zabil Eolu? To je blbost. To totiž... Ve chvíli, ono to má asi nějaký větší působení. On vysává tu HP a jeho to healuje. Jo, to je ta upírská vlastnost. Jo, takže v zásadě budu chtít. Co to bylo zradu, jak to, že ten pes takhle vyskočil? Na ten Deathhound je náš? Nebo je cizí? Počkej. Cože? Ne, já jsem se stal upírem, se budu muset vyléčit. Tohle to je dobrý. Počkej, tak to uložím, otevřu. To má zničit.
Dobrý, už mě nesleduje. Conjuration level up. Je ta paralýza, to je... Vidíte, teďka je úplně paralyzovaný, to je tím upgradem, co jsem udělal. No. Haha. Jsem udělal. Fane of Valkyrie, the Vigar is dead. Dobrý. A nic z něj víc nebylo. Světlo. Bandita, nechci. Ashpile. No, nechci. Ashpile. Stejný. Další Ashpile. Nechci. Bandita. Bandita taky. Ashpile. Iron ingot a granát. Chci. Tom. Jste. Tudy můžu nahoru. Jo? Tady měl trůn, na kterém seděl. Tady je levy. Co můžu... Co je to? Silver. To vypadá, že už asi je odchod pryč. No vlastně, to je odchod pryč podle mě, ne? Já, tam to vypadá, že už je odchod pryč. Takže tam dole předtím něco bylo. Ha. Ne. To bylo na ty psy. Stříbro vytěžím. Silver ore je hotová. Světlo. Česta. Glassbow, Až do kilo, je to drahý, beru. Tady nic, tady nic. Otevří dveře, odtud jsem přišel, tady byla gargoyla. Myslím, zapomněl na to, že tam je ta past někde. Ha. Tady je past. Přesně tak, open do Skyrimu. Teleport do Falkreathu. A vidím to tak, že tím dneska skončíme. Takže první otázka, je to clearnutý? Je to clearnutý. Druhá otázka, směrem do Falkreathu. Když se učím nějaké doleva, tak tam nic není. Takže teleport Falkreath. Vybral si tu truhlu? Jo. V truhle, co tam bylo, nějaký jeden náhrdelník a potom je nějaký enchantovaný boty, myslím. Falkreath by byl, takže já to nemám. Proč se mi to neaktivovalo automaticky? Jarl of Falkreath, ale to je takový ten původní Jarl, ne? Takže já typuju, že teďko dělám to, že mu pomáhám se stát zpátky Jarlem. Musím počkat do rána. Což jsem i chtěl udělat. Takže třeba to fakt tak bude. Jo, já jsem se stal upírem vlastně, sakra, to ještě musím vyřešit. A teďka mi to vede někam jinam. Vigar je mrtvý. To je všechno? Jsem stal 200 a to je všechno. Hospoda. Myslím, že teďko by mi to tady mělo říct, že... Už nevím, jak se jmenuje.
takový to protiupírský v Mortalu. Welcome to Dead Man. Folks have gone safe. If you're traveling, could you keep an eye out for them? Valder and his men. Ah, tak to je něco novýho. Dobrý, hejte se. Já tady půjdu takhle ven do Skyrimu. Tady skončíme a příště se zase budu muset zbavit upírství a bude.